Dámy a pánové, jsem rád, že jste vyčkali na souboj o třetí místo mezi Majestic Lions a Fraternitas. Jak už jsme říkali na analytiku, kdo by čekal, že zrovna Fraternitas bude tým, který se bude prát o třetí místo, no ale Majestic Lions budou mít těžkého soupeře. FTS si budou chtít minimálně zlepšit chuť na lvíčatech. Nutno podotknout, že FTS by měl být papírově silnější. Papírově silnější jsme předpokládali i v minulém zápase, tak se tak ale nestalo, tudíž pojďme se podívat na ban a pick fázi, co si týmy připravili, čemu se vyvarujou a co je pro ně primární. Přece jenom, jak si říkal, určitě FTS jsou favority. A je to i z toho důvodu, že Majestic Lions právě je jako náhrada za Inside Games, takže oni ani nepočítali, že budou hrát na tomto turnaji, tudíž předpokládám, že jejich příprava nebyla taková jako ostatních týmů. Přece jenom počítali s tím, že budou mít spíš volno, dají si nějaké solo queue, pohodička a najednou prostě mají nějakých 12 hodin na to připravit se, domluvit se a i s dvěma hosty vyrazit na tuto akci. Prvním zavarovaným bude Kindred. Následně FTS reagují na Malzahara, který samozřejmě po peči 6.9 je velmi silným, ale zároveň Riot v 6.10 se rozhodl, že Malzaharovi trošku ubere cooldown na pasivce. Druhým zabanovaným je pak Fizz, nedivím se, přece jenom Anxer, pokud by měl v rukou Fize, dokázal by pak velké věci, stejně jako Dave v e-subě. No a Elise taktéž na pozici zabanovaných. Přemýšlím, kolem čeho bude chtít Majestic Lions hrát, protože třetím banem je pak Ryze a poslední, kdo uzavírá šestici, bude Gragas. Poslední ban Gragas, uvidíme teďka, co přijde na first pick. Je tam otevřený Azir, je tam Trundle. Necháme se překvapit. Vlastně všechny AD, které jsou otevřené. Nakonec to bude first pick na toho Trundla. Asi poměrně očekávaná rotace, přece je to flex pick, jak na top lane, tak určitě, na supporta. Určitě dobrá volba, tím pádem FTS reagují, jaký by rád zareagoval Nidalee. No a pro Dedenka tím pádem je prostor si vzít Lushna, takže tím velmi silný marksman v rukou Denika. Navíc Jake je známý taktéž svojí agresivní hrou, tím pádem bude chtít využít potenciál Nidalee, který ona dokáže vyvinout. No, kapitán Lipánek. To, co předvedl proti e-subě, nebyl špatný výkon. Měl tam světlé chvilky, v early game se snažil vybudovat jakýsi advantage pro svůj tým, ale Majestic Lions opravdu zdobí špatná komunikace v teamfightech, tím pádem je potřeba trošku tohoto vylepšit, samozřejmě ano, jsou tam hosti, to může být velký problém, ale věřím, že tak zkušení hráči jako je Svoken, jako je kapitán Lipánek, budou chtít trošku zapracovat na celém svém týmu. Jenom pro ty z vás, kteří nevědí, tak kapitán Lipánek má teďka nick Velký Bobr. To je takže, podobný, kapitán abyste Lipánek. Věděli, že o kom mluvíme přesně. A další akvizicí v týmu Majestic Lions, která je na hostu, je Ordno na midlane. Přesně tak. A nakonec se vypadá rotace Grace, Caitlyn, takže hodně na AD damage založená kompozice momentálně. Uvidíme, jestli to samozřejmě ještě dáme pick na midlane. Grace se předpokládám, že bude v jungli tím pádem a Caitlyn to je jasné AD carry. Na druhé straně to vypadá, že byl instalok na Thrashe. To si asi zahraje právě Denik. A určitě, uvidíme, jaká bude další rotace. Může by Denik swapnul, že by Denik se chtěl vrátit do role Marksmana. Uvidíme, co si kluci připravili. Samozřejmě, že i Denik. Denika jsme taktéž viděli na pozici Marksmana, ale tady si myslím, že spíše půjde do jako supporta. Tak stejně vidíme Leonu a Thrashe. Jeden z nich bude určitě placeholder. Myslím si, že nějaký botlane Thrashe Leona asi nehrozí. No a Swain bude podle mě Leona. Leona to vypadá, že bude Swain. Takže Swain půjde pro Anxera na top lane. Uvidíme teďka, jak se Majestic Lions rozhodnou, jestli Svoken se nechá toho Trundla proti Swainovi na top lane, nebo tam zvolí jiný pick. On a uvidíme Trundla na supportovi. Podpořit Caitlyn na botlane a samozřejmě Svoken by mohl do jisté míry ovlivnit průběh proti Swainovi, kdyby byl připraven. Přece jenom jsme viděli matchup Swain proti Poppy a ten lane phase jde opravdu ve prospěch Swaina. Za prvé může bez problémů poukovat, má k dispozici sustain Rufus. Přemýšlí, co pak to bude. No a Soraka zatím vypadá jako favorit k jeho Marksmanovi. Potom tedy Kestur. Konečně má Ordno volného Zeda v předchozích dvou hrách. Byl tedy zabanován. Nyní má ale volnou ruku. No a Ordno se nám představí na Assassin Pickovi. Na druhé straně pak Amu, hráči FTS. Třičku. Uvidíme, jakým pickem bude Amu. Od FTS tam očekáváme Midaře. Jestli to bude Azir. No je open. Případně mohla by to být i Lissandra, proti Zedovi asi by to byl dobrý pick. A necháme se překvapit.
Zatím teda dostáváme zprávu, že to je Svein a Mumu, co by pak mohlo být Mumu? Já bych spíše viděl i ta Lissandra, by byla výborným čempionem a oponentem právě proti Zedovi, kdy přece jenom Frozen Tomb, něco jako Quicksilver. A je to LeBlanc, my dostáváme je zprávu. LeBlanc. Takže matchup Zed a LeBlanc, tohle opravdu smrdí od level 6 s velkou agresivitou, kdy oba dva midlaneři prostě půjdou hlava ne hlava, můžou se dovolit. Otázkou je, co teďka zvolí, tam samozřejmě LeBlanc bude chtít třeba hrát i s Ignitem, ale proti Zedovi je to hrozně těžké, tam to bude dosko, dozíská první kill, tak víceméně pak určuje tempo celé té laning phase. A tým Manchester Clans má vlastně full AD kompozici. Oni mají, tam je Trundle na top lane, Graze jungle, Zed na mid lane, Caitlyn. Takže oni nemají téměř žádný magic damage. Mm. A to by se mohlo projevit jako klíčové, protože očekávám, že od Tanksera půjde nějaký Rot of Age Zonia a případně další armor item a prostě bude takový ten tank Swain na top lane, který vysouká hodně damage a se svým ultimátkou se přehýluje. Vlastně dohýluje to, co mu protihráči budou brát a bude takový nezabitelný Swain, protože si může dovolit stavět opravdu jenom ten armor. Takže tam uvidíme samozřejmě, pokud se hráčům Manchester Clans podaří dostat se v té early game, tak s tím Zedem a s tím Soraka pickem, tam ten push potential, případně ten split push, 1-3-1, že Trundle poje na jednu linku, Zed poje na jednu linku a pak zbylí tři hráči, Graze, Caitlyn a Soraka se vydají společně například midem. Mm-hmm. Tak ten potenciál tam určitě je zahrát takhle ten týmkom. Ale necháme se překvapit, jak to bude vypadat ve hře, přece jenom Yaki má hodně agresivního junglera, Nidalee. By asi v early game měla být více vidět na mapě, než jo, právě Graze na ty early gameky. S tím plně souhlasím, no a Anxer asi po stopách Svokena chce ukázat, že v opadání to dopadne lépe, přesom Svoken v té první hře měl Swaina, však ale neúspěšně, ale viděli jsme momenty, kdy Swain dokáže otankovat velkou porci damage a následně teda i rootem pomoct svému týmu. No a Anxer samozřejmě bude chtít zkusit vytvořit ten potenciál. Potom se bavíme o tom, že vidíme u FTS Denika na pozici Marksmana. Takže to nakonec vypadá, že Denik bude hrát AD carry a Tail bude hrát supporta. zajímavá volba, zajímavé, jestli to opravdu tak, nevím důvod, proč tedy hráči jen tak klamali, takže Denik si asi chtěl zkusit přece, nechci říct to jenom sobě o třetí místo, ale pro hráče FTS byla samozřejmě ta priorita souboj o první místo, když tedy se jedná o třetí místo relativně se slabším celkem, který máš k tomu hosty, tak možná, že FTS lehkým disrespektem chcou vyprovokovat Majestic Lions, což se ale vždy musí vyplatit. Přece jenom Majestic Lions už ukázali, že mají ty drápky, že mají ty zoubky a jako lvy se rvali, takže na tohle velký pozor. Ono přece jenom Denik dlouho hrával AD carry právě v týmu Fraternitas, kdy Mozilla byl jeho support, to bylo nějaké 2-3 měsíce, takže že by se vyloženě jednalo o troll pick a zase na druhou stranu vím, že Tail. Pokud hraje solo nějakého supporta, tak je to právě trash, takže to vypadá, že přímo počítali s touhle kombinací šampionů a určitě spolu někdy hráli takové to duo, že se prostě prohodí a Tail šel na supporta, Denik šel na AD carry, tak uvidíme, jak se jim bude dařit. No, pokud padne dobrý hook na botlane, tak samozřejmě, že Rufus má problémy, Soraka je extrémně náchylná proti crowd controlu a tam jakýkoliv hook, fly či položený box, tak znamená pro Rufuse velké problémy, k tomu ještě když připočítáme, že to je kombinace Thresh a Lucian do toho Ignite, tak samozřejmě tam jakýkoliv mispositioning pro Rufuse znamená zajisté smrt. Na druhou stranu má po ruce výborného Marksmana, který může z dálky kontrolovat celé dění. No a si správně jmenoval, že Zed se bude starat právě o to, aby byl poslán na solo lane, kde jen tak někdo nevyzraje. Otázkou je, jaký bude vzájemný třeba matchup, když se potká Anxer se Zedem, jestli pak dokáže najít odpověď. Přece jenom Anxer je stělesení tanka, ale takové té HP podobě. Prostě máš mága, který vydrží, ale zároveň dokáže překvapit. Určitě ve chvíli, kdy Anxer dostaví svoji Zonu, tak by neměl proti Zedovi v 1v1 situaci umřít. Ovšem do té doby, ve chvíli, kdy Zed si postaví svůj Yomu z Ghostblade, tak by měl být schopný Anxer zabít 1v1 i díky tomu Ignitu, který bude redukovat ten healing, který Anxer má. Určitě důležitý matchup je na midlane, jak se obou midařům podaří ty první levely. Protože ten snowball potential s obou strany je opravdu velký. Teď se jenom Zed, pokud se mu podaří dostat se na ten Hexdrinker, tak by minimálně 1v1 už neměl zemřít na tu LeBlanc, protože ve chvíli, kdy ona by ho dostala na ty nízké životy, popne se Hexdrinker, Zed se dostane do bezpečí. Na druhé straně Zoyren to bude mít těžší. Uvidíme, jestli půjde nějaký Moralnomicon do zóny, necháme se překvapit, asi by to byl takový jeden z těch očekávanějších buildů, i kvůli tomu, že hraje proti Soraka, hraje proti Trundlovi, takže ten healing tam je. Souhlasím, to je dobrá cesta, jak tedy
si zjednodušit i průběh teamfightů, no a všechno znovu bude záviset na tom, jak hráči pojmou svoji laning phase. Vidíme tedy, že hráči už hrají, my za malý moment skončíme delay, který je 3 minuty, no ale vidíme tu soustředěnost hráčů a otázkou je, kdo je tvůj favorit, právě Majestic Lens a Fraternitas? Tak určitě favoritem v tomto zápase je Fraternitas. Přece jenom, jak jsme o tom hovořili, ty Majestic Lens pro 3 hráče, je to vlastně první offline akce, takže je to takové to, jak se říká, ošahat si to, vyzkoušet si, jak to zahrát probíhá. Si s těmi úplně nejlepšími týmy na scéně, přece jenom Extatus, Fraternitas, Esuba, to je prostě ta, to je ta špička. A pro tým jako Majestic Lens jde o to dostat se mezi tady ty nejlepší týmy a být schopně pravidelně porážet. A to chce prostě čas. To chce čas, chce to nabrat ty zkušenosti. Ale určitě já si myslím, že jsou na dobré cestě. Už jsme tam viděli ten první zápas proti Esubě. Ten byl poměrně podařený, aspoň ta early game, takže ta individuální kvalita by tam měla být. Teď prostě jde o to nabrat ty zkušenosti v té týmové hře. Souhlasím s tebou. Orno, už jsem to zmiňoval, v obou dvou předchozích zápasech dostal ban na Zeda. Tady se jenom ukáže, jestli pak Zed je obávaná volba pro Ordna, jestli opravdu na něm je nějaký one trick pony, který dokáže ovlivnit průběh, ale zase je to Zoiren. Zoiren vzrůstově maličký midlaner, ale ve hře to velký pán. Dámy a pánové, souboj o třetí místo mezi Majestic Lions a Fraternitas je připraven. Napište nám i do chatu vaše favority, komu fandíte a kdo si získá vaše srdíčko. A doufám, že se budete bavit, protože tenhle zápas podle mě bude mít co nabídnout. Jak Majestic Lions mají možnost se zde ukázat, mají možnost trošku nakouknout do českých vod a tohoto je ideální možnost, jak se prosadit a ukázat ty krásné momenty. Zatím to tedy pro FTS, zní to možná trošku i hloupě, je povinnost vyhrát, ale opravdu oni tady už musí ukázat, že pokud tedy nezvládli první semifinále, tak souboj o třetí místo by pro ně mělo být jednoznačným vítězstvím, ale ne vždy tomu tak musí být. Přece jenom si připomenu, že FTS mají hosta na top lane, není zde přítomen odstraňovač. Místo něj hraje Engser, kterého normálně vidíme v barvách týmu Dark Tigers. Takže i z toho důvodu bych očekával, že FTS nebudou úplně v té své plné formě, jaké normálně můžeme vidět. Protože přece jenom topař je důležitou součástí týmu, tam ty teleporty, které normálně od odstraňovače přichází, tak ta komunikace s Engserem nemusí být úplně tak skvělá, jako by byla právě s odstraňovačem, který přece jenom dlouho trénoval. A právě ještě v době, kdy top lane opravdu určuje poměrně dost velkou část hry, takže top laneři jsou důležitou součástí svých týmů, no ale Engser samozřejmě dělá, co může, a minulou hru to nebylo úplně jeho vinou, tam měl dokonce, nemělím se, skóre třeba 4-1-4, takže Engser dělal, co mohl, ale sám na to nestačil, protože Fraternitas celkově měli problém v komunikaci, o té fázi, kdy se měli rozhodnout včas, co je pro ně ideální a co ne, tam selhali, no a zde tedy můžou fanouškům něco oplatit, něco Kestor hledá možnost, jak prorazit proti FTS botlane, zatím to teda vypadá, že ale jak Denik, tak i Tail radši zanechali tohle kempu a vydali se tedy na klasickou lane, Tail hned agresivně atakuje Kestora, samozřejmě, že ale Rufus ochotně bude healovat všechny poškození, které vzniknou od botlane FTS. Uvidíme, jak budou vypadat ty jednotlivé matchupy, přece jenom největší problémy by měl být právě Coke na top lane. Hraje Trundla proti Swainovi, je to milý versus právě versus range, kdy Coke nemá nějakou možnost, jak farmit právě z range. Není například jako Gragas, že by tam hodil ten barel. Prostě ten Trundle musí dojít k těm CS, aby je mohl zabít. Uvidíme, ale já si myslím, že jakmile opět Trundle postaví ten Magic Resist item, ten Spectral Scowl, tak by mělo být v relativně v pohodě. Ovšem do té doby, tady vidíme Rufus, jak furt spamuje to kvěčko za tu Soraku. Tady no, FTS pořád mají level 1. Kestor využívá level advantage, který vznikl tedy na začátku této hry. No a pro Taila by znamenal level 2 i možnost, jak ohrožit Rufuse. Protože samozřejmě Hook a Fly dělá to, že Rufus by byl v problémech, k tomu ještě Ignite. A myslím, že Denik by mile rád pokračoval zničení a ze zabíjení Rufuse, no a na midlane jsem zvědavý, jak si s Doiren poradí s Ornem, který má level advantage, či nevím, tak vyvenčil Orna ke svojí věži. Rufus poukuje, co to jen jde, vypadá s ním, že tedy ten pouk je relativně účinný, ale jak říkám, každou vteřinou musí být na pozoru, kde stojí, kde se nachází, protože Tail bude vždycky připraven a svým mukem bude chtít někoho přitáhnout. Tady vidíme, Orno krásně trefil své kombo, teďka Zoiren vrací vlastně úplně stejnou mincí, také trefuje to své. A
Nakonec asi trade evil na obě strany. Tail bude chtít agresivně, uvidíme zda pak Denik přistoupí na to, tam ale je velký bobr, který bude v situaci 3v2, nakonec Denik je v trapě a tady přichází Hook, přichází Jakey, trefená spíra. No, kapitán Lipánek musí poprosit svoji Soraku, aby hodila pár healů, vypadá to, že ale tady Magic Eagle zvládnou situaci, ještě Denik, Jakey hledá prostor, jak skočit na support na týmu Magic Eagle, ten přidívá, first blood jde pro Magic Eagle, tak stejně. I jungler týmu Majestic Lions si odnesl kill, výborná práce ale od Rufuse, který podržel oba dva své spoluhráče, no a z DFTS nezískávají vůbec nic. A tady Rufus svými healy neskutečně otočil tu situaci, Jakey skočil dopředu, opravdu chyběl asi 50 životů na to, aby si sebral ten first blood, ale nakonec dostává i tower hit, umírá a double kill pro Majestic Lions. No, kdo by to čekal v takový začátek, kdy tedy Tail byl příliš agresivní a nevěděl, že kapitán Lipánek je poblíž. Tím pádem najednou souboj nebyl ve prospěch FTS, než tedy Jakey přispěchal po Raveru na pomoc, tak bylo prostě příliš pozdě a Rufus jenom vyhýloval, co hráči FTS způsobili za škody. No a Rufus to měl za pár, nakonec tedy počkal se svým flashem, takže ledově klidný Rufus si připsal dva asisty. O něco šťastnější tedy bude Marksman týmu Majestic Lions, ten už má 1-0-1, BS World, to bude obrovská výhoda botlane. Zajímavé se na to plně, že Cvoken vede 8 CS právě nad Angserem na jeho swing picku, takže evidentně Cvokenovi se daří najít tu farmu, kterou on potřebuje. No, Link zatím úplně nevypadá. Ale vidíme, Jakey pořád hraje agresivně, zase jde do té enemy jungle, dává tam aspoň vardu. Tak Jakey se nesmívá, když to nevyšlo, tak nesmí to zahodit. Samozřejmě, že kill pro kapitána Lipánka na svém Gravesi bude dost znát, protože samozřejmě u junglerů se každý kill a každé goldy počítají dvakrát tolik. No a Jakey myslel to velmi dobře, bohužel Soraka znovu ukázala svoji sílu. Jakey se na teď jenom projde po midlane, vypadá to, že Tail tam na hodinou ping ward, aby tušilo o blížící nebezpečí. No a zatím stále souboj Zoyrena proti Ordnovi. Ale Orno už nemá žádnou podku. Pozor, pozor, tady kapitán Lipánek, možná, že do Engsera půjde s Fokenem, ale tady nakonec Engser reaguje radši flashem, než aby riskoval jakékoliv ohrožení na svém životě. Velmi správné rozhodnutí pro Engsera. A víte, Jakey, jak hodně běhá po té enemy jungle, bere jeden kem za druhým. Ka se blíží botlince dozad, měl by jít spatřit na té pinkwardě, ale bude to na poslední chvíli. O, flash, k tomu ještě all-in, s Ignitem to stačit nebude. Nebo no, bude poslední tik. Nakonec ano a Ordno jde k zemi, Zoyren to měl načasované, vybral to, že ale Tail tohoto nezvládne, poslední o to tak, ještě Lanterna má dáváští trefený spír, nakonec ne, protože Jakey má problémy, teleport od Cvokena, Cvoken bude chtít podpořit celou situaci, tam přichází Lanterna, Denik, ale je ten, který zůstává na pospas. Cvoken není tak rychlý, aby dohnal Denika a hlavně není tam nikdo, kdo by doprovázel toplanera týmu Majestic Lions. Cvokenu v teleport přišel, ale už trošku později, takže nakonec on z toho nic nějak nevyužije, teďka se mu navíc spálí farma na top lane, takže z tady toho hráče Majestic Lions nic nevytěží a navíc Orno umřel 1v1 na midu, tomu určitě také nepomůže, ztrácí 10 CS, až teď tam má ten Hexdrinker. No ale má Ignite, má i svoji ultimátku, zatímco tady Zoyren vypotřeboval úplně všechno, veškeré prostředky, které Zoyren měl, tak padly k tomu, aby si získal kill, samozřejmě ano, tenhle ten kill je pro něj důležitý, vidíme, že tam už má rozběhlý základ na Zonyu, což je samozřejmě v jeho situaci ten nejlepší item, který může zvolit, protože jak jinak chceš přežít situaci 1v1 proti Zedovi? Určitě 1v1 proti Zedovi, padá to, že nakonec půjde pro Zonyu jako první. Já bych čekal klidně do toho Morela, i když si to ten první kill, ale asi je si vědom, že opravdu ten armor navíc bude potřebovat. Tail hledal, hledal, málem ale našel Rufuse, který se neschovával za minionama. Tady Kengser už pochopil, že křoví mělo v sobě ukrytého velkého bobra. Velký. Jak krásné. Velký bobr ve křoví, naštěstí Engster si to pohlídal, má level 6. Všímáš si, jak se velký bobr drží blízko vždycky vodě, takže opravdu kapitán Bánek to vzal zodpovědně. Tak tu písničku, když jde malý bobr spát. A uvidíme si, tady bude chtít velký bobr spát, mezitím Tail stále zkouší cokoliv na Rufuse, ale Rufus jakoby ne, chtěl být obětí pro Taila, takže zatím tedy velmi dobře zvládnutá laning phase, ale po jednom hooku může být všechno úplně jinak. Goldový rozdíl tedy ve prospěch Majestic Lions v podobě tedy 600 nebo 700 goldů. Majestic Lions stále si udrží ten malý lead, ale určitě bude potřebovat Ordno nějakou pomoc na midlane. A hlavně Jakey se svojí nedalí se pořád pohybuje v té enemy jungli, hodně často ho tam můžeme vidět. A to budou muset hráči Magic Lions kontrolovat. No, tady Zoyren má možnost jak potrestat Ordna, ten nějak nereaguje samozřejmě. Má Ignite, ale stále jakoby se bálí do Zoyren a on potřebuje efektivně využít své kombo, aby ten trade byl pro něj maximálně úspěšným.
Tady Orno by se podle mě neměl bát použít svůj ultimátku, no, konečně, například. Konečně, teďka Orno by měl zareagovat, tak se mi bude reagovat Jejky. Ty, ale má tolik životů trefená. Spírala jenom znamená, že Rufus tohoto všechno dohýluje. No a to je těžká situace jak prorazit na Majestic Lens botlane, ale možná, že Cvoken prorazí Ledix Angservy, který svým rootem nakonec pojistil celou situaci. Angser si pohlídal tu situaci, tady možná opravdu škoda, jak jsem pohlídal, že Orno nepoužil svoji ultimátku, aby se vyhnul tomu procu toho chainu, měl svůj igne připravený. Ten Olymp by byl v jeho prospěch, určitě. Ale ten Olymp by byl v jeho prospěch, minimálně by vyhnal Zoirana zpátky do báze, myslím, že tam byl i kill potential, možná až příliš mnoho respektu. Ze strany Orna na Zoirana. Mě hrozně překvapuje, jak Cvoken dokáže držet krok s Angserem. My jsme nějak tak očekávali, že Angser tedy bude daleko silnějším, agresivnějším, ale Cvoken je ten, který se bije. Cvoken je ten, který se nebojí jít na proti Angservi a Angser je právě ten, který má problémy, musí jít zpátky ke svojí věži. A tady vidíme ten heal opravdu velký ze strany Angsera. Tady přichází ta ultimátka. Kapitán Lipánek bude stát proti Jejkymu, samozřejmě, že Orno, nemá jak se postavit. A tady přišla i Soraka ultimátka, takže se všichni hráči dostanou do bezpečí. Rufus znovu pomáhá, jak jen to jde. Tail byl nakonec zastaven silencem a znovu je to Rufus, který dělá opravdu strašně moc práce. Od healu po silence, po globální pressure svojí ultimátkou. Byli 4 hráči Fraternitas na midlane, přišel tam dokonce i Denik se svým Lušnem. Ale Cvoken teďka má málo many, měl by se dát pozor, tady se to nás pořádku vyfarmí pod tou turetou. Za chvíli budu připravený teleport, takže očekám, že se odebere do báze. Angser, nakonec jsem myslel, že Ricole, on tam ničí ještě Pinkwardu. Jsou goldy, jakékoliv situaci jsou dobré, no a 2-1, 10. minuta, souboj o třetí místo. Majestic Lions vstoupili tou lepší nohou, ale samozřejmě to je jenom začátek hry, takže zde bych ještě nějak tak netvaroval celou early či midgame, no ale Majestic Lions ukazují, že je to stabilní, trefený boxfly, ale nebyl tak načasován. Já si myslím, že Orno půjde v situaci 2-2. Nemá ultimátku, bohužel, škoda. Pro něj nechybá mu ta ultimátka. Rufus byl mile rád, Orna držel v situaci proti Denikovi a Tailovi. Tady Tail úplně neodhalil tu range, takže to nakonec tam vypadá, je Jakey, že... Tam je Jakey, ale kamera nám stále zabírá souboj Cvokena s Angserem. Angser nemá manu, tak stejně i Kestor versus Zoiren. Zoiren musí vyhrát. Ještě jsem rozdíl. Kester pospíchá ke svojí turetě, ale tohleto bylo úplně zbytečné, protože Zoiren svým Ignitem a Flashem získává kill, tak stejně chce kill osad i Denik Kalinkem. Dokázal trefit Orna, no a Orno sotva přišel a už má znovu další problémy. Tím pádem tam musí být někdo, kdo mu pomůže a ten někdo by měl být jungler. Tady Kestor... Dobrý hook, já si myslím, že Denik by mohl zareagovat nakonec, ale Tail zjistil, že nemá tolik many, aby mohl v klidu jít pod turetu, tamto přežít a následně ještě utéct. Tam Kestor na té botlane, Zoiren tam byl evidentní lane ze strany FTS, poslat LeBlanc na bot. Kestor bohužel umírá, takže se to nepohlídal. Tady vidíme Jakeyho. Víš, tak je, super víš, tak je riziková práce ničit vardy, nikdy nevíš, co na tebe přiletí. No, když hraješ Soraku, tak hodně. No, to... Soraka to není zrovna moc champion, který by měl tak chodit sám. To ne, no a vidíme, že dostává jeden spear za druhým. Nakonec si to ještě pohlídal silencem. Kestor je ten, který pospíchá, aby odstranil Jakeyho z jeho vlastního teritoria. No ale Jakey jakoby ne a ne, bojuje tu Pinkwardu. Nakonec pokus číslo 3 a Rufus má konečně svých 30 goldů. Rufus má konečně svých 30 goldů, hlavně konečně se zbavil té vize, tam nedalíbá opravdu dlouho. Ale Rufus tam byl bohužel sám, takže on musel počkat. První item pro Angsera už možná vypadá lépe a Cvoken najednou v těžší situaci, vidíme do jaké míry mi to pomůže, přece jenom jde vidět, jaký má potenciál Angserova ultimátka držet ty trady na své straně. Určitě Angser se svojí ultimátkou by měl vyhrát jakýkoliv trade. Tohle je bait, Cvoken čeká, protože tady přichází kapitán Lipánek, Angser má ještě flash, uvidíme co z toho bude, nakonec stáhá dva hráče po svoji věž, vypadá to, že tohleto vytrikoval, on 1v2 rozdává takový damage, že první kill půjde pro Angsera, no a zde kapitán Lipánek nezíská tak stejně, ale získávají hráči Fraternita skill na Rufusovi, Denik si může připsat první frag, no a tohle to bylo od Angsera výborně zahrané, Orno hledá možná Taila. No, Tailovi chyběly centimetry, aby ulovil Orna. Myslím si, že kdokoliv z hráčů FTS by tohleto chtěl podpořit. Kapitán Lipánek nemá tolik many, to samé, ale Angser chce jít do divu. Tohle je riskantní, to je tak hrozně riskantní, ale Angser to láká. Když tak on říká, já tam půjdu, já ho zabiju, já mu ukážu, kde tady pánem. No, ale Angser je bez many, toho moc neuděláš. Tady jsme mohli vidět
Jak Engster čekal na poslední chvíli se svým flashem na tu ultimátku od Grise. Tady ještě Orno dostává. No, dostává nejenom dostává Chain, velký damage. Hook, tam je stále má svůj ultimátku. Deadmarkou, jde na Taila, já si myslím, že damage by minimálně měl stačit k usmrtění supporta. FTS, je tomu tak, situace 1v2, nakonec tedy Orno získává kill, Jakey dostane na sobě Ace in the Hole, má ještě nějaké ty životy, má tam samozřejmě i Zoirena, který mu mile rád pomůže, ještě si získá Vizi, no a vypadá to, že nikdo z Majestic Lions nechce jít proti Zoirenovi. Tady to vypadá, kapitán Nipánek se dobře rozhodl na ten gank na top lane, ale šlo o to, že už to bylo pozdě, Engster měl znovu svůj flash, navíc už měl Rot of Ages. Tam pokud ten gank měl přijít, tak měl úplně přijít, když dostal Cvoken level 6 se svým Trundlem a ten Olden by podle mě vyšel, ale tuhle chvíli, když prostě pozdě, dáš jeden gank, dostaneš ten flash z Engstera, tak to musíš ganknout znova, a nebo už se na tuto plane vůbec nikdy neblížit, protože prostě ten damage ze strany Majestic Lions tam teďka není na to, aby Engstera usmrtili. Navíc on teďka staví svoji zenu, takže ten damage bude stále nižší a nižší. Denik zebere ještě pár minionů, vrátí se zpět, no a Cvoken vyzývá Engstera na další souboj, mezi tím jeho kamarádi jsou nastěhovaní. U Heralda vypadá to, že tam není nikdo z FTS, kdo by se chtěl poprat jakýmkoliv způsobem zasáhnout do tohle objektivu, tím pádem úspěšnější Majestic Lions, no a rozdíl stále nám háže kolem ani ne té tisícovky, takže vyrovnaný tím souboj mezi Majestic Lions a Fraternitas. 3 killy, to je to, co je důležité pro FTS, že mají na svém midlanerovi. Přece jenom Zoiden, který už má Morlomikon, bude dost velkou hrozbou pro koukoliv Majestic Lions. A tady vypadá, že Cvoken se chce působit nějaké 1v1, ale Engster má level 11, takže ta ultimátka na levelu 2, to by nemělo Cvokenovi vyjít. Přesně tak, tam by to Engster měl hravě pohlídat, jako by si měl ale dávat pozor i Rufus, Jakey hledá, možná, že najde nakonec Marksmana. Kestor už pospíchá za svým supportem. No a vypadá to, že zde Jakey nebude úspěšný, ztrácí k tomu ještě svůj flash, na úkor tedy Rufusového flashe, což je samozřejmě i relativně dobrá daň do dalšího teamfightu. Denik by neměl být takhle sám. Situace 1v2, přece jenom Kestur má Ace in the Hole, Denik bojuje, ale pozor Deniku, ještě Summer Zeal, přichází Tail, aby zachránil svého Marksmana. Hook jen tak líznul velkého bobra. No, Jakey chtěl něco vymyslet minioni mu, ale zkazili plány. Jako dva mírumlovní kamarádi jsou na botlane, není, ale Zoiren řekl ne, zde je konec. Orno si musí dát pozor, má Ignite, taktéž ale i Zoiren, to bude souboj ze vším všude Deadmarka. A Zoiren ví, že je špatně, Zoiren ví, že tohoto nezvládne, protože Jakey ještě vyhýluje svého midlanera, pardon, Orno tohoto nezvládne. No a Orno má těžké chvilky. Orno 1v1 mohl získat minimálně kill, byl by to jeden za jednou, ale zde byl znovu Jakey, který svým healem pomohl Zoirenovi, aby měl už čtvrtý kill a tím pádem LeBlanc i ve svém živlu. Tady mi přišlo, že čekal až moc dlouho se svojí ultimátkou opět. Až na to, když dostal ten potenciální damage od Zoirena, vlastně nepodařil se mu pomocí ultimate ani vydodžovat to Qčko, případně to Rko, které následovalo. A to se mu nakonec stalo osudným a Zoiren 4-0-0 na své LeBlanc už má postavenou tu zonu, takže momentálně Orno ani nebude vůbec schopen, i kdyby to zahrál opravdu brilantně, tak nebude schopen prostě zabít tu LeBlanc. A to je nastávající problém pro tým Majestic Lions. Oni prohrávají o 3000, ale navíc to, že Zoiren si může jít dovolit jít kamkoliv a zabít kohokoliv. No ale to je ten scénář, který jsem popisoval, že tyhle dva milenři, když půjdou proti sobě, tak samozřejmě závisí na tom, jak skončí laning phase, se dá lepší pro Zoiren a Engster znovu proti Cvokenovi. Cvoken vypadá, jako by už našel recept, jak Engstera prohnat, ale Engster se nechá jen tak, Cvoken bojuje, Engster na polovině životu. Zde už je na cestě Zoiren, taktéž ale můžeme hovořit, že velký bobr je poblíž top lanera. A Cvoken tam bude mít k dispozici ještě pomocno. Zoirena zastavila Pink Ward a sám ani netuším, zdali pak by s Engsterem vůbec zabili Cvokena, protože ten už má Spirit Visage a ale je Engster tady má zase velký svůj bobr. Engster znovu možná zaplatí za svou agresitu, ale podívej se, co udělal s kapitánem Lipánkem. On tam potankoval právě to Qčko od Svejna. Tady byl vyslán dopředu, box netrefí target, nicméně Jakey je ten, který se nemýlí, harasuje a pronásleduje Rufuse. Tenhle ten chudák support to daleko nedotáhne, tak se jako Engster chce už konečně ukázat Cvokenu, kde tu pánem. Kestur je úplně bezradný, Zoiren si došel až pod tier 2 turetu, pro tenhle ten relativně snadný kill Engster atakuje, snaží se Cvokenovi dát co pro to a vypadá to, že hra týmu FTS je najednou agresivnější. Cvoken odflashil Balserutu, který by mohl přijít, tak se ní by se měl bát i kapitán Lipánek, protože jakýkoliv hook od Taila by znamenalo konečnou cestu a Tail možná, že dostane povel, aby šel dopředu Zoiren, kde si pak někoho trefí, tak to bude právě jungler týmu Majestic Lions. Ten nám zmizel velmi rychle. Jungler týmu Majestic Lions zmizel opravdu rychle, tam ten Zoirenův damage v kombinaci s Denikovým Qčkem stačil na to usmrcení. Orno bere tier 1 turret na botlane,
Ale hráči Fraternita si odnáší tu tier 2 na midlane, takže to pro ně určitě bude výhodnější. Je tam 6000 goldů lead a to je opravdu hodně v této kompozici. Majestic Clans prostě potřebují zpomalit tu hru a to se jim zatím nedaří. Potřebují nabrat ty itemy. 5-0-1, to je skóre Zhoyrena. My jsme hovořili, že pokud bude mít Zhoyren 2-3 killy, což je asi ten nejhorší scénář, co můžeš mít, když je proti tobě LeBlanc, takže opravdu máš problémy, ale tady hovoříme o tom, že Zhoyren už má 5 killů, no a 5 killů na Zhoyrenovi znamená, že tohle chlapíka nezastaví vůbec nikdo a myslím si, že ani frontend typu Svoken není překážkou. Teď opravdu hovoříme o tom, že Zhoyren už si může pomalu, ale jistě smlsnout na komkoliv. No a pokud Ordo měl být dominantnějším právě ve fázi 1v1, tak Zonia je item, který to naprosto ničí. Poté, co Denik získá druhý item, který z něho udělá už poměrně vražedné midgame monstrum, může Denik taktéž už rozpoutat peklo, které je schopen se svým supportem vytvořit. A kočka zabila draka. Kočka zabila draka. To vše a mnohem víc. Zápas o třetí místo. No ale Kestur dělá, co může, dohání tu ztrátu. Co týče CS, tak se drží relativně dobře až na ten první kill. Zatím nedokázal nějak navázat. Možná, že navázat bude chtít kapitán Lipánek, protože Svoken vytváří dobrou situaci, aby kapitán Lipánek pomohl svému toplanerovi. Engser pochopil, že 1v2 bude těžké, ale vidíme, co Engser snese. No ale Svoken je prostě příliš. Možná, že nakonec targetem číslo 1 by se měl stát kapitán Lipánek. Ještě flash do bezpečí. Tam není nikdo z týmu FTS, to by pomohlo, protože FTS obléhají botlane. A tier 2 turret má na mále. Myslím si, ani tahle ta trojice s tím nic neudělá. No a pouky od Rufuse jsou takřka zbytečné. Engser versus kapitán Lipánek. Round 2, znovu Engser vychází jako vítěz. Zhoyren s tím hledá Rufuse. Rufus ochutnal, co pětikilová LeBlanc dokáže udělat a co dokáže napáchat. Určitě Zhoyren teďka nebojí se hrát agresivně se svým LeBlanc. Ví, co si může dovolit, má zónu připravenou, takže pokud by padl nějaký odchyt, tak vždycky může použít svoji zónu. OK, tak vidíme, že i Engser už právě dostavil svoji zónu, takže ten armor tam přibývá. Když hráči Fraternitas nemají takového úplně pure tanka, nemají nějakého tanka na toplince, tak Engser se svým Swain pickem tuhle roli v pohodě zastane. Mm. Protože, jak jsme o tom hovořili, je tam full AD tým Majestic Lions. Tail si řekl, že když teda nehraje Marksmana, hraje supporta, tak stavět klasické support itemy je prostě úplně zbytečné. Ještě se chce trošku přiblížit tu hru Marksmana na supportovi, proto vidíme dva velmi netradiční itemy, takže... Asi to bude Triforce Thresh pro ten bonusový damage a mobilitu. Třeba nějaký hook auto, tak bude daleko silnější. To nedávno viděli Yomu z Ghostblade Thrashe, takže tam zase třeba, když zapneš to Yomučko, tak se rozběhneš hodně rychle, takže tam by se to dalo vyžít. Přece jenom s tím Triforcem nejsem si úplně jistý, ale evidentně Tail má dostatečně sebevědomí a věří tomu, že už tuhle hru nestratí. To určitě, ale aby se nepřipočítal, stále ta hra není u konce, byť tedy rozdíl je opravdu velikánský, tak stále Majestic Lions můžou udeřit. Tady se ale snaží udeřit Engset jako frontline deck kupředu. Kestur je první targetem, který jde k zemi, no a zde Majestic Lions bude mít problémy, že Rufus má na sobě hned dva hráče, Jejky i Zhoyren přižívají, Deadmarka, Ordna nezastaví a Ordo má první kill, nicméně vypadá to, že Zhoyren se zastaví ještě chain, vypadá, že Zhoyren má prostor, Zhoyren je dominating, stejně jako Denik a Tail nahání Svokena, frontline týmu Majestic Lions byla na tohleto sama, nebyl tam žádný follow-up a proto FTS nejenom, že vyhrávají teamfight, ale hlavně si můžou zničit třetí týrovou věž, a dál jako sladkou odměnu si vzít inhibitor. Tady Kestur instantně umře na to Engserov, na ten Engserův teleport. Tohle není dobrý, co tady dělá kapitán Lipánek, ten zaplatil svým flashem, když Zhoyren a Denik se agresivně vytáhli. Tohle jsou takové chyby, které by se hráči týmu Majestic Lions neměli dopouštět. Proč sakra lézt do situace 1v3, když nemá šanci cokoliv ubránit? Tady, jakmile Kestur vůbec nebyl v tom teamfightu, on vlastně umřel instantně, nepoužil ani svůj flash, ani svůj heal, tak ten souboj byl pro Majestic Lions už od začátku prohraný. Přesně už jenom tak. Z toho důvodu, že tam nebyla ta Caitlyn. A ve chvíli, kdy nemáš Caitlyn, tak to je vlastně jeden z těch hlavních damageů v téhle kompozici. Když ti chybí Marksman, tak ano, tam ten teamfight asi nemůže dopadnout jinak, když tedy Denik a Zhoyren disponují takovým velkým damagem. Engser versus Svoken, Kestur i Ordo, tam je i Rufus. Já si myslím, že Denik Engser to má minimálně zonu, nemá zkusí proti supportovi. Ale pozor, zady má hned dva hráče, Denik nemá manu. Svoken bude dalším vyzývatelem pro Denika. Denik radši ale volí variantu jít zpět. No a vypadá to, že minimálně Majestic Lions získávají kill na toplanerovi z týmu FTS.
Teďka uvidíme hráči Fraternitas, kam se vydají příště, jestli se umaro na Shora, nebo se pokusí jít na top lane nebo na bot lane a víceméně už ukončit tu hru. Dobrý hook, Tail nachází možnost, jak zabít Marksmana. Dobrá spíra, první do zemi je Rufus. Orno chce něco udělat, Ace in the hole na Taila. Nakonec je Jakey tak ochotný, že inkasuje damage za svého supporta. Vypadá to, že ale Taila už nespasí, tak se ně ani nespasí nic Jakeyho, protože Majestic Lions dokázali přehrát. FTS, kteří byli až příliš agresivní. No a Zoren řekl, ne, zabíš mi kamarády, tak já zabiju tebe. Zoren ale netrefil ideálně své kombo, tím pádem Orno ještě pomůže svému junglerovi. Zoren 1v2, ten kluk je prostě blázen, on to zkusí. Auto takem jde zpět. Co pak to bude? Je to Zonia, je tady, ale samozřejmě Denny, který mu pomůže. Svoken nevěří svým vlastním očím, co se tu stalo, protože Zoren si z nich udělal opravdu hracího panáka a Tarik ukázal, kdo je tu pánem. Tady Zoren, nádherné mechanické play, můžeme vidět, že i on si postavil Triforce, takže já jsem si říkal, co to bylo za ten damage na auto, tak co dal. A on tam dal právě ten proc z toho šínu. Takže Triforce, LeBlanc, jak ono, proč by to nefungovalo? To neříkej, protože to pak čeští hráči budou preferovat solo queue a to. Tak samozřejmě, ve chvíli, kdy vedeš o 9000 goldů, tak si to můžeš dovolit, máš 8 kilů na LeBlanc, tak tam by fungovaly AD LeBlanc. Tak stejně Anxer viděl vidinu, jak si pochutnat na Marksmanovi, týmu Majestic Lions. A nakonec je to jenom flash za flash, teďka to vypadá, jako by hráči Fraternita stěli tím midem, ale to by se jim nemělo podařit, přece ten wavekeer by tam měl být ze strany Majestic Lions. To hraje agresivně, protože ví, že Tail má svůj lanternu, Anxere, pozor, tohle bylo přehnané, možná, že ale právě Jakey a Zoren budou chtít zkusit něco vymyslet, je tam Rufus, který bude zpomalovat celou akci od FTS, Zoren mezi ním vyhlíží, kam pak by mohl skočit, kam pak bych se mohl podívat, koho pak bych mohl zabít, no Spear jen tak netrefil Kestura a Tail spolu s Jakeym hledají možnost, jak prorazit do obrany. Majestic Lions tím musí teďka sebrat veškeré své síly. Denik inkasuje damage od té třetí věže, no a Tail hledá, tím targetem by možná mohl být právě kapitán Lipánek, nicméně Rufus je znovu ten, který inkasuje damage. Tail má těžkou situaci, nakonec vypadá, že Orno, ne, Kestur je ten, který pošle Taila k zemi za to, jak byl moc agresivní. No ale tady k hráči FTS jsou až příliš vytáhnutí a nějak tak disrespektují svého soupeře. Tady radši FTS už vyloženě tak nějak pomalu dokončí tu hru. Tady byl to kill za turetu, takže Majestic Lions alespoň něco získali, ale jak ve chvíli, kdy ztratíš tu turetu, tak se to vlastně ani nevyplatí. Navíc zabili pouze Taila. Je to Infernal Drake pro FTS, ten určitě pomůže hodně v tom damage. Přece máme tam takový ADAP LeBlanc, máme tam vlastně i Thrashe, který má nějaké AD, nějaké AP. Kapitán Lipánek v obětí dvou hráčů z FTS vypadá, že nakonec se zvládne. Ale Zoren by chtěl něco víc, nespokojil se pouze s možností vyprovodit junglera týmu Majestic Lions zpátky od svůj base, chtěl ještě nějaké ty killy, ale to musí ještě zapracovat, Rufus má štěstí, mně se líbí, jak když prostě ten šín, co to prostě udělá, no ale Zoren má teďka plnou hlavu Cvokena, myslím, že Anxer mu milerát pomůže, tam je i Tail, Zoren přes svůj chain hlídá Cvokena, ten má ale v hlavě jenom jediné, a to vrátit se na svůj lane bez toho, aby umřel. A tady je Rufus, měl by si dát pozor, má málo životu, no i Zoren čeká za zdí, ale stojí na vardě. Tohle asi nevíde Zoren, oni tě vidí, oni o tobě ví. Nakonec lanterna stáhla zpátky Anxera, Jakey přeskakuje Deadmarkou, jde on Orno na Marksmana týmu FTS, no a FTS jdou znovu dopředu, vypadá to, že Orno byl trefen hookem, nakonec ještě se snaží Rufus cokoliv odhealovat, tohle pro Majestic Lions zatím vypadá relativně dobře, nicméně musí se rozloučit se Svokenem, který nezvládl damage, který vyprodukovali hned tři hráči týmu Fraternitas, tak stejně i Jakey si vychutnal supporta, no a Denik to jenom dokázal celé zvládnout tak, že si vychutnal junglera, Kestur přes svůj obrovský range hledá možnost, jak prorazit Gangserovi, nakonec mu to povedlo a přes headshot a následný auto tak si odnesl kill a je to spíš takové bolístko k tomu, co FTS teďka rozpoutali před bránami Majestic Lions. Ale to teamfight 4 za jednoho, tady Tail říkal si, jestli mu to vyjde, nakonec mu to nevyšlo, umírá na tu turetu. Chyběl mu už opravdu jenom kousek, aby unikl. Ach, jo, tady Denik se pouští agresivně do Orna. No to zkusí, musí, ale Ace pro FTS znamená, že mají dost prostoru a dost času, aby devastovali midový a botový inhibitor. Netuším, jestli Rufus má tolik odvahy, aby se postavil Jakeymu. Myslím, že ale s Fokenem a s kapitánem Lipánkem by to možná mohlo být. Majestic Lions prohrávají téměř o 10 000 a to je opravdu částka, která je šílená. 10-0-1 Zoren. Wow. A ještě k tomu Stinger, aby měl víc. Uvá se na Shurstut. Cooldown je attack speed, velmi potřebné na LeBlanc. Tak ty cooldowny se hodí, attack speed už tolik ne, a když máš tu ability power. No, máš ještě attack speed. No,
nebudeme rozebírat jednotlivé buildy nebo respektive jednotlivé itemy, kteří hráči zvolili, protože se asi cítí velmi komfortně, no. A kež by tak vypadalo i v jejich předchozím zápase, kdy tolik pohody neměli, ale vypadá to, že opravdu potvrzují to, že Majestic Lions jsou papírově slabší. Rufus to bude mít těžké, Tail hledá cestičku z kolinku, jak se dostat k Rufusovi. Ten ještě položil Silence, nakonec tam vypadá, že ještě Cvoken zachrání své Cvoken, ale je tady sám. Na Anxera. Majestic Lions zkusí něco vyprodukovat, ale damage tady vytváří Anxer, prostě nestačí, proto Kestur z dobré pozice hlídal celý průběh, no Kestur má shutdown na Dednikovi, tady to hodně hráči FTS přepískli, protože Majestic Lions restají, pojíme se, co Zoyren vymyslel, zničil první Nexusový turret a ničí i druhý, on s Infinity Force tomu fakt dává damage, to je až neuvěřitelné, co Zoyren vymýšlí, tam musí se stáhnout trojice hráčů Majestic Lions, vypadá to, že ještě Rufus nahání Zoyrena. No, kluci, jdete do nesprávného, Zoyren už dávno je pryč. No ale co je důležité, tak Majestic Lions mají odhalenou svůj base, mají hlavně odhalen svůj Nexus, což je asi teďka největším problémem. Byť tedy teďka získali, dejme tomu teamfight, nebo tu potičku, kterou vyhráli, tak Zoyren zničil dva Nexusové turety, což znamená jediné, že pokud FTS teďka vyhrajou jakýkoliv teamfight, pokud se jim podaří jakýmkoliv způsobem ukořistit killy, tak už můžou ukončit celou hru. Ona opravdu Fraternitas, teďka můžu se grupnout na botu nebo na midu, už je vlastně úplně Nexus, takže můžu jít klidně jenom pro ten Nexus a bude to konec hry. Tady ještě Zoyren čeká ve křoví, jestli jako na čape, nakonec je odhalený, stáhne se do bezpečí, možná si doplní životy. FTS vypadají, že jdou na svůj poslední tour k vítězství v prvním vzájemném střetu proti Majestic Lions. Zoyren půjde naspět, něco málo nakoupí, no a Majestic Lions mají poslední možnost, jak vzdorovat. Poslední malá možnost, jak ještě zkusit něco otočit, ale ten rozdíl je tak nepříznivý, že těžko a horko těžko Majestic Lions budou co dohánět. No, flash od Anxera, ten hledá Rufuse a vypadá to, že Rufus něco málo ještě vydrží, ale Anxer je opravdu nesnesitelné monstrum, které pronásleduje support a týmu Majestic Lion. Ordno nic moc neudělá, přece jenom Anxer ve svojí ultimáce a zony otankoval damage hned tří hráčů. Jejky hledá, nakonec vypadá, že hráči Majestic Lion ještě nemají odbojováno. Nexus na polovině životu, Tail chytil kapitále banka, Cvoken tvoří frontline, Denik ale si poradil ještě s možností, jak otočit celý teamfight. Ordno má první kill, ale Zoyren zasáhl rukou, která bolela všechny hráče týmu Majestic Lions. Nakonec shutdown, double kill pro Zoyrena. No a Zoyren využívá 12-0-2 svůj LeBlanc, jak jen to nejlépe jde. Triple kill pro Zoyrena. Zoyren je katem, který setnul hlavu lvům. No a musíme říct, že Zoyren v relativní pohodě, protože postavit si na LeBlanc Trinity Force chce jí trošku odvahy, ale asi zřejmě tušil, jaký rozdíl je mezi obouma celky a oprávem FTS vítězí. Určitě FTS zasloužené vítězství, předvedli nádherný výkon. Co k tomu dodat? Přece jenom hráči Majestic Lions, to je jak ten první zápas proti SUB. Těch prvních 10-15 minut se relativně drží, vlastně chvíli vedli o nějakých 1500-2000 goldů. A pak prostě nastanou ty rotace od enemy týmu, oni neví, jak na to reagovat. Neseberou ty turety, které by potřebovali. Nemají takovou tu rozhodnost. Co mě zajímalo, tak byla jenom statistika, kdo dal tedy největší damage do hrdinů. A vítězem je Anxer, tudíž to vypadá, že nejenom dobrá frontlane, ale zároveň i solidní damage dokáže Swain. Potom co v patchi 6.10 dostává boost, vypadá to, že ta ultimátka udělala opravdu hodně a viděli jsme, že i v duelech 1v2 je prostě silnější a může si věřit. No ale víc k tomu bude mít znovu naše krásná... Krásná. To celé vypadlo. Oba dva krásní. Ano, možná ten nejkrásnější ze všech. Nicméně Analyst Desk je připraven shrnout ještě v rychlosti, co se všechno stalo a proč FTS byli tak dominantní a jak převálcovali Majestic Lions. Takže poslechněte si jejich slova. Tak já ti děkuji, Míco. Jsem rád, že si myslíš, že jsem krásná, ale máme za sebou první duel souboje o třetí místo mezi Fraternitas a Majestic Lions. Asi je vidět, že to je souboj dvou týmů, kteří si to chtějí jenom tak jako doklepat. Já jsem se tady šéfu ptal, jako jak já můžu být zlej na hráče a upřímně koukal jsem na některé reakce z Twitch chatu. A docela hodně názorů zní, že Fraternitas
prohráli v semifinále a teďkon disrespektují své oponenty. Přeci jen máme tady dávat teďkon analýzu na Trinity Force Treše, Trinity Force LeBlanc. A docela těžce se to analyzuje, ale asi se chytme toho pozitivního a to, že světe div se Zoiren měl 10-0. 12. 12 dokonce. Což je asi moment, který už jsme dlouho od něho neviděli. Midlanera Fraternitas a je vidět, že když nejsou ty nervy, tak že hráči Fraternitas jsou individuálně velice dobře nadaní hráči. No, snad se jim to do druhé hry nějak nezmění, slyšel jsem nějaký ty zvěsti, že Tail už bude hrát AD carry dokonce, takže... Co roleswap? No jasně, třeba ten roleswap byl ten fresh air, který do týmu Fraternitas měl přijít a třeba jim to ve standardním složení linek nepůjde zase. Já tady na to můžu dát takovou, nevím jestli se tomu dá říct zákulisní informace, ale já jsem sledoval draft fáze, jsem seděl za Fraternitas a poslouchal jsem jejich komunikaci a ta byla spíš nějaká. Víceméně to vypadalo tak, že si doslova každý napikoval toho hrdinu, co si chtěl zahrát a bany byly ponechaný na Angserovi, že jako zabanují něco normálního a jdem to odehrát, asi není žádné tajemství, že Fraternitas mají vždycky ambice na ty nejvyšší příčky, ale já jsem tady trochu fanoušek teďkon Majestic Lions, abych si přál třetí hru, protože i mně to přijde tak jako, že FTS spíše disrespektí svého soupeře. Tak oni s tím vyhráli, jako zase to jim vzít nemůžeme. Je Trinity Force LeBlanc, prostě může zabíjet, může mít 12-0, byť se to nám fakt, může to stát. To je fakt. Z druhou stranu, můj názor je takový, že když už teda prohraješ semifinále, tak o každý zápas by si měl hrát naplno a je to fuk, jestli hraješ o poslední místo nebo jestli hraješ o třetí. Myslím si, že by FTS měli nahodit tam trochu té zdravé skromnosti a úcty ke svým oponentům. Majestic Lion samozřejmě tým, který nahrazuje Inside Games tady v Alze Game Zone, kde my pro vás komentujeme. Myslím si navíc, že FTS, snažím se volit správná slova, tak abych nezněl jako já, že jsem tady nějaký FTS hater, ale já nerad vidím, když sice vyhráváš, ale přeci jen jsem trochu zaražený, že si může tým dovolit stavět takovýhle item buildy a že se to teda jako doklepe, ale myslím si, že Majestic Lions přeci jen je vidět ta jejich nesouhra, že to je tým, který doslova hraje poprvé spolu. Je vidět, že individuálně jsou Fraternitas nadanější hráči a asi budeme mít pro průběh tohohle z toho zápasu o třetí místo budeme očekávat asi podobný průběh. No. Měli to, že jsi zklamaný z toho zápasu? Jsem trochu. Já jsem byl to další, takový... další hru téhle byl tři série a třetí místo. Já rád koukám na dobrý League of Legends, tady tohle z toho byla spíš Clown Fiesta než League of Legends. Bohužel Majestic Lions samozřejmě nemusí zdávat nic, mají ještě před sebou možnost, jak porazit Fraternitas, ale takovej je můj názor. Jestli je i váš, tak to samozřejmě můžete dát do Twitch chatu, ale FTS tedy vedou série 1-0. Ty na mě tak koukáš, jako spíš mluvím. Mě de facto líto. Další hru vám řeknou, přinesou Micák a Bramko tady za chvíli, za asi zhruba 7 minut. Tak jestli se těšíte, tak zůstaňte s náma. We'll be right back.
You're no ordinary gamer. These are no ordinary gaming desktops. With a commitment to quality, uncompromising performance, and jaw-dropping design, Alienware pushes the limits to bring you the gaming experience you crave, because you demand nothing less than the ultimate gaming experience. Sponzorem pořadu je Alza.cz, největší internetový prodejce smartphonů v Česku. Alza.cz, odborník na smartphony. Here it is. Baby.
Hráči se velmi rychle připravili přece jenom BO3 série v plném proudu, no a první zápas, tedy lepší pro FTS. Dá se říct, že s velkou rezervou a s velkým přehledem vyhráli tedy. Otázkou je, co Manchester United zvolí, jestli opravdu ještě něco zkusí, nebo už jsou na tolik zdeptaní. Přece jenom první akce, první možnost se ukázat a najednou prostě ne se jakýmkoliv způsobem prosadit. Samozřejmě těch věcí toto je hodně. Jsou tam hosti, to první akce, no ale Manchester Lions nestrácí hlavu a jdou do dalšího souboje proti FTS. Prvním zabanovaným bude Fizz. A na straně, tak a teďka nám jeden hráč z Manchester Lions opustil lobby, takže... Si spletli. Asi bude rychlý. No, tam asi zapomněli, kdo by měl mít. Oni si zapomněli prohodit strany týmy, takže teďka FTS zjistili, že mají být na straně modré, místo toho bude na straně červené, takže... Tak s tím hypem musíme ještě teda počkat, až hráči najdou správně své strany. Ale jak si říkal, já si nemyslím, že by hráči Manchester Clans museli být zdeptaní. Přece jenom pro ně to jsou prostě ty první zkušenosti. A nesnad neexistují týmy, kdyby se složil tým, přijel na první offline akce a vyhrál jí. To jako... To budou hodně velké výjimky a bude jich málo. Já bych o tom načal pak film normálně, kdyby tohle se stalo, tak to je námět na film. Já si myslím, že v Česku by tohleto nikdo nezažil a měl bys hrozný úspěch a na konci bys musel napsat, že to bylo inspirováno podle skutečné události. Nebo by ti nikdo nevěřil, nicméně my věříme, že i poslední hráč z Manchester Lions klikne na to potvrdit a Rufus se nám připojí do hry, aby vkročil znovu. Takže teďka jakoby se byl znovu replay, nic se nestalo a dámy a pánové, vítejte u druhého zápasu mezi FTS a Manchester Lions. Uvidíme, první byl Elise Fizz, to zůstává, druhým banem pak Malzahar. FTS opravdu se bojí, že by někdo z týmu Manchester Lions byl schopný vytáhnout Malzahara. Sam Malzahar už dostal nějaký ten nerf v tom hotfixu v patchi 6.9, ale pořád některé týmy, které ho nehrají v jungli, případně ani na top lane, už jsem viděl i na top lane, že se hrál v Challenger Series a bylo to docela evidentně těžké hrát proti tomu. Taková horší verze Swaina. Přesně tak, pak ještě Gragas a Kindred, to byly dva jungleři, no a FTS na první rotaci. Nějak, nic nečekaného, ale je to Ryze, co je spíš jen čekané a trošku mě zaskočil, byl pick od kapitána Lipánka. Otázkou je, bude opravdu Karthus Karthusem. Uvidíme, jestli Karthus bude Karthusem. A mohl by být Karthus Karthusem. Vypadá, že to je Karthus a Swain. Takže toho Swaina, kterého si vzali FTS v minulém zápase pro sebe, teďka celkem chce na svou stranu. Teďka musíme si uvědomit, že jak Engser, tak Zoyren hrají Ryze velice dobře. Asi Engser je jeden z mála českých topařů, který má Ryze opravdu hodně nahraného. Ano, věřím. Takže v tuhle chvíli je z toho flex pick a uvidíme, jak se rozhodnou hráči FTS. Pro Jakeyho tam byla ještě možnost Lee Sina nakonec, ale Jakey zůstává věrný Nidalee, no a Denik se nám přesunul z pozici Marksmana na pozici supporta a když Tail ukázal Thrashe, tak si Denik řekl, hele, já ti jak ukážu, že to umím. Tím pádem support zůstává stejný, jungler taktéž, otázkou je, co to vymyslí. A já čekám, co Manchester Lions vytáhnou za to ESO z rukávu, za takové to secret pick, který bude zdobit druhý zápas, že by to byl Karthus třeba v džungli, taková nevysvětlitelná hrozba z džungle. Že Karthus v džungli by byl možností v tom případě, bych očekával nějakého tanky supporta jako Brouma, aby trošku pokaveroval, přesně další frontlinka by byla potřeba. Uvidíme, jestli na mid přijde nějaký AD pick Zed nebo Gangplank. Jestli to bude Swain pro Cvokena, jak jsme mohli vidět v tom prvním zápasu, který Manchester Clan hráli proti SUB. Myslím, že to bude 100% pro Cvokena. Viděli jsme, že pro Engsera, jak má to hrál, tak ten damage tam byl, měl co říct, no a taktéž i Kestur vymění. Nakonec to není Lucian, ale na poslední chvíli zvážil, co pak to bude nejlepší, no a je to Ezreal. Sice pomalejší lane phase, no ale poté, co už máš Iceborne Gauntletu a Maramun připravenou, tak samozřejmě ten midgame a Mystic Shoty dokážou štípat. Morgana, to by pro Rufuse mohla být volba na pozici supporta. Morgana zřejmě bude na pozici supporta, uvidíme na druhé straně, jaké budou picky. Vypadá to, že to bude Yasuo. Buď to pro Engsera, já vím, že Engser hraje na top lane, nejsem si jistý, jestli ho Zoyren hraje na midu. A Tail přemýšlí nad Kalistou, nakonec to bude Kalista pro Taila. No, Tail má dobrou Kalistu, musím říct, že Tail patří mezi ty dobré hráče, spolu s Thrashem je to velmi silná level 6 a navíc možnost, jak tedy procnout knock-up pro Yasovou ultimátku. No, ty si hovořil, jestli přijde Gangplank, vypadá to, že Rufus chce odpovědět, ano Bronko, Gangplanka máme v plánu. Protože je tam potřeba nějaký AD damage, takže buď to Gangplank, anebo ten Zed.
Nakonec to vypadá, že to bude Z, tak teďka já jsem zvědavý, jestli to bude... Já si myslím, že to bude být Ryze na midlane, Yasuo na top lane. Nakonec to vypadá, že bude remake lobby, nejsem si jistý, z jakého důvodu. Možná... Ale Karthus asi nebyl úplně, že to praví, co by chtěli, ale asi... Já si myslím, že Karthus je Karthus, že jsme jenom přišli žádnou zprávu, takže spíš se jedná o to, že některý z hráčů nemá runy, tady to opravdu vypadá, že Denek leavoval, tak jestli se ještě některý z hráčů Fraternitas musí nastavit runy přímo do toho matchupu. No, zajímavá situace, ale samozřejmě to k všemu patří, tady zatím máte možnost sledovat hráče FTS. A Zoiden, dívej se, jak drží to levíčev ve své náruči a tak, kdyby tak i stejně se krásně chovala ke svým oponentům, to by byla krása. Ježišmarja, zavolejte ochránce zvířat, tohle se mi vůbec nelíbí, kam to směřuje, no rychle pryč, rychle na lobby, protože... Bože můj, on jak je milý, tak je s tím levíčkem roztomilý. No, ale... OK, tak pojďme se podívat, co tedy jsou ty piky. Zoiden si řekl, že když už to nebude to finále, tak se aspoň udělá radost a zahraje si se svým levíčkem. Zahrát se svým levíčkem, to Zoiden bude. Na to bude mít Zoiden dost času a opravdu Karthus je Karthusem, tím pádem Karthus půjde do jungle, taková trošku hrozba, která může vylítnout z jungle. Já se bojím jednoho, pokud Jakey bude tak agresivní, že trefí jednu spíru, tak velký bobr půjde k zemi. Tam není co říct, protože je to Karthus a Karthus nepatří mezi ty nejvíc tanky čempy, které bys do jungle mohl vzít. Určitě Karthus jungle sám o sobě není špatný, ale problém je, že proti takové agresivnímu piku, jako je Nidalee, která by měla invadit toho jungle, dělat tam tu vizi a aktivně vyhledávat ty, jako, ty potyčky s Karthusem, tak ten Karthus prostě nemá dostatečný damage, nemá dostatečný protect pro sebe, měl by dostat relativně, jak se říká, takové to IKáčko od té Nidalee na té její kombo. Jakmile opravdu Jakey trefí svůj spear, tak nepočítám s tím, že by velký bobr měl přežít. Co je ale důležité, tak i když Karthus umře, tak stále v teamfightu, pokud tým dobře zahraje kolem jeho mrtvoly, může stále aktivně pomáhat svému týmu i po smrti, takže myslím, že tady je kapitán Lipánek, pokud bude velký teamfight a ten teamfight bude stále pokračovat v tom daném místě, tak může stále zasáhnout a to poměrně dost značnou měrou, takže uvidíme, co přinese. No a ten pick, přece jenom na straně Majestic Lion jsou dva neobvyklé picky. Swain, což samozřejmě potom patří 6.10 se může stát, že dostane svou popularitu, což samozřejmě Eriot zamýšlel, vypadá to, že tím, že minimálně na české scéně se tak děje. No a druhou velkou neznámou pro nás bude Karthus. Kdysi dávno jsme to mohli vidět, ale to je doba, kdy ještě někteří z vás ani nehráli League of Legends, takže Karthus, je to hodně specifický pick. Ordno zůstává věrný Zedovi. Chce asi říct, že to, co se nepodařilo, se dá zase hravě smazat a zahrát znovu. Zoiren nebude mít tím pádem LeBlanc, ale bude bojovat s Yasuem proti Zedovi. To bude zajímavý matchup. Určitě Yasuo proti Zedovi, další zajímavý matchup na midlane. Vidíme, jak se to Zoirenu podaří. Já bych jsem řekl, že v tomto matchupu by měl mít Ornn trošku navrch se svým Zedem. Ale Zoiren nám první zápas ukázal, že ta kvalita by měla být spíš na jeho straně. Přesom ta jeho LeBlanc to byla opravdu precizní práce. Pokud se nemýlím, za celý zápas nezemřel ani jednou. A ukázal nám opravdu ty mechaniky, mohl se tam vidět několik krásných outplayů přes to W, jak se tam vracel vždycky zpátky, trefoval chainy, vlastně všechno mu vycházelo, takže určitě se teďka věří v tom matchupu, uvidíme, jestli se nám to i potvrdí. A navíc, přece jenom od Karthuse jungle nemůžeš počítat s žádnou pomocí v early game. No, to asi tam nějaký zrovna early potential nějaký jak Karthus gang se nedokážu moc představit, takže... A proto se právě bojím, že Jakey má Nidalee a právě ten early potential tam je a navíc je možnost, aby Jakey zabil kdykoliv v situaci 1v1 právě enemy junglera. Jsou to faktory, které nehrajou moc pro Majestic Lions a uvidíme, no, i ta kombinace botlane není úplně špatná. Black Shield pro Kestura znamená, že ty hooky budou obtížnější, samozřejmě Dark Binding, který může pomoct k tomu, aby jungler měl lehčí práci, no uvidíme, jestli v tomto podání to opravdu tak bude nebo ne. Takhle spíše jsou hráči dáni na svůj vlastní osud, prostě zahrajte, jak nejlíp umíte a kapitán Lipánek až kolem třeba 10. 15. minuty se zjeví a něco zkusí vymyslet. Uvidíme, jak kapitán Lipánek jako zvolí strategii, já Karthuse jungle nemám nějak nasledovaného. Nejsem si úplně jistý, jakým způsobem to bude probíhat, podle mě to bude prostě často jenom non-stop farma.
nebude moc chodit na genky, maximálně kdyby opravdu někde viděl nějaký freaky, byl poblíž, bude čekat na svůj level 6 a víceméně ty genky budou probíhat, takže prostě dá svůj ultimátku. No to je zvláštní a taktéž nejsem příznivcem toho, že sledují guidy na to, jak se hraje kartu z jungly a co je nutné první jako zabíjet, to určitě ne, ale asi kapitán Nepánek si mezi tím zjistil, co je tak nejlepší a třeba doufá právě v jeho tajnou sílu. Třeba taky ne. Tak uvidíme, nemůžeme ten pick podceňovat zase kartu z jungle, ten potenciál tam teoreticky je. S tím Naregen itemem on by neměl problém vyfarmit si jungle poměrně rychle. Uvidíme, kolik damage mu budou ty kempy vracet. Jak rychlý opravdu bude ten wave clear? By spíš zajímalo, kdo z vás naposledy v chatu viděl vůbec kartu se proti sobě a jestli jste... A ještě k tomu v jungli. No, když ho vidíš i na tom midlane, tak je to jakože rarita úplně, že wow, to je něco jak dobrý hráč solo queue, tak to stejné, když vidíš kartu se, ale... Dámy a pánové, delay je u konce, FTS si chcou samozřejmě ujistit vedení v BO3 sérii tím zápasem. Vypadá, že by se jim to mohlo povést, nicméně nepodceňujme Majestic Lions, protože ti se ještě budou rvát. Sice mají trošku netradiční picky, ale netradiční pickem je třeba pozlobit a potrápit svého soupeře a i třeba tohleto bude takový scénář, když všichni budou říkat, tak je tam Karthus a je tam Swain, to nic moc neumí a najednou pak třeba přijde ten midgame, přijde po případě nějaké zakolísání od FTS a najednou může být všechno úplně jinak. Určitě pokud bychom šli úplně do nějakého late gameu, tak já si myslím, že ten pick ani na jedné straně není špatný, ale možná hráči Majestic Lions, pokud by tu kompozici se zahráli správně, tak ten Karthus by měl dát hodně velký damage. Otázkou, jak se vypořádají s tím Ryzem na top lane? Já, Ryze, Swain, to je matchup, na který bych se určitě tento zápas také zaměřil. Obě ty solo linky, jak na midu, tak na topu, by to mohlo být dost zajímavé. Nevím, jak budou probíhat ty trady mezi Ryzem a Swainem. Přece Ryze, jakmile zapne svůj ultimátku, dostane ten moment speed, tak bude mít Swain dost těžké trefit své W. A zároveň Svoken, pokud dostane svůj první item, tak jeho ultimátka dokáže do jisté míry něco málo vrátit. Tím pádem zase, pokud Engser dostane výhodu, tak samozřejmě celkem to bude těžké a naopak. Teďka závisí na obou dvou junglerech. Jejky samozřejmě jsme viděli, že častokrát pomůže Engserovi na to plane. Tam Run Prison, tím pádem možnost zabít Svokena je daleko jednodušší, tím pádem, aby trefil svůj javelin, je taktéž velká pravděpodobnost. To všechno hraje Jejky mu do karet, co hraje i botlane. FTS do karet je možnost od level 6 hrát opravdu agresivně. Přece jenom je to Kalista Trace Ignitem. Neříkám, že Morgana je špatným pickem, dokáže výborně se postavit proti Thrashovi, ale zároveň, pokud přijde dobrá iniciace, dobrý call od Denika, tak si myslím, že ten botlane by mohl jít pro FTS, kdy Kestur potřebuje mnoho času pro to, aby jeho mistershoty opravdu už byly na vrcholu svojí síly. Žádný exhaust na straně Majestic Clans je překvapivý proti tomu Yasovi, proti tomu Ryzovi. Já bych očekal, že tam minimálně Rufus bude mít, ale vypadá to, že chtějí tu botlinku hrát agresivně. Pokusit se vyhrát aspoň v tom botlane matchupu. No, uvidíme, jestli se jim to povede. Ordnouš tedy hituje Zoirena, no a Zoiren to bude mít dle mého o něco složitější, protože Ordno by tady mohl využít ten poke potenciál do jisté míry, ale zase pokud Zoiren využije ty skulinky a využije to chvilku zaváhání, tedy Ordno nečasto je si jistý, kdy může efektivně využít svoji ultimátku a jít all in, což mi přijde trošku škoda. Tohle midlanera, jinak tedy ten projev není vůbec špatný, ale často až se dlouho rozhoduje, kdy a jak využít ten svůj potenciál. Určitě dlouho se rozhoduje, přece jsme to hovořili několikrát, je to pro ně první offline, musí trošku nabrat ty zkušenosti, trošku toho sebevědomí. Sam hraje proti jednomu z nejlepších českých midařů, Zoirenovi, takže to nebude mít jednoduché. Rufus by rád počkal na level 2, Zoiren, ale... A na videu to vypadá, že nějaký all-in field game. Autoattack Ignite nakonec ne, Zoran tím pádem se musí stáhnout, zde ale ani Ordno netrefuje svůj skillshot. No, midlane je hodně vypjatý, tam to záleží jenom na skillshotech, jako o dva borci se s tím poradí. Zoran knockupnul, Ordno nic to neznamená, ani tenhle ten hook nenajde svůj target, nicméně Tail pokračuje. Hitování Rufuse, no a Rufus má jedinou nevýhodu. Hraje Morganu a ta pokud netrefí svůj Dark Binding, tak má velké problémy. Přesně jak si říkal, a tady mohli se hodit ten Thunderlord proc od Orna. Zoiren je hodně damage, on už nemá žádnou potku.
Ordno má poměrně dost životu. A Ordno jde all in. Ordno ví, že Zoiden dostaže Tower Hit The Ignite a Zoiden by měl jít k zemi. Nebude stačit. Nakonec ne, protože zde Ordno neuspěl. No a Zoidenovi zgustal Ignite. Tím pádem v dalších duelech a v další výměně názorů by měl být Zoiden silnější. Sympatický pokus, tak stejně i sympatický pokus je od Jakeyho, který hituje Svoken a Svoken na poslední chvíli odflashoval. Nakonec ani red buff nestačí Jakeymu, aby ukořistil kill. A to je právě to, co chtěl využít. Je Angser využije Run Prison. Má přijít Javelin, ale zde Svoken i hned reaguje svým flashem. A teďka musí přijít situace, která nepřišla třeba v minulé hře, kdy kapitán Lipanek ignoroval to, že enemy top laner nemá flash, ale Jakey teďka musí dojít na flash. A navíc Jakey nachází velkého bobra, ještě mu sebral jeho redbuff, takže přichází přesně to. Proč jsme hovořili o tom, že se Karthus jungle prostě neudrží? Protože Jakey si toho vědom, že musí hrát agresivně, využívá toho potenciálu na 1v1, ale teďka bude zounit vlastně velkého bobra z jeho jungle. Takže velký bobr bude mít opravdu hodně problémů, aby si nafarmil ty itemy, ty levely, které bude potřebovat. Takže kam přijde, tam bude kapitán Lipánek. Už tam můžeme jít jednu wardu, další pink wardu. To ano. Svoken se vrátil teleportem na top lane. Jinxer nám mohl mít čas získat menší výhodu, tak stejně i Rufus hledá možnost, jak prorazit k Tailovi. Tady ještě Ignite, vypadá to, že ale Kestor možná ukořistí kill, ještě samozřejmě od bodovou Marksmanu. Tohle bylo na ostří nože, ale úspěšnější botlane týmu Majestic Lions, ještě trefený Hook a Denik chce ukázat, že smrt jeho Marksmana se mu vůbec nelíbí. Rufus netrefil Darkbinding, Denik pokračuje, ale tohle nemá význam. Důležitou zprávou je, že Kestor má první kill, zatímco tedy Denik ukořistil ten druhý. Takže kill pro AD carry za kill pro supporta. Tady vidíme Angservit, který poměrně vycházejí, navíc on má tu kapku, takže ještě bude stackovat. Zajden se pustil trošku agresivně na to, že nemá tolik životů. Midlane, to jak z amerického filmu, přichází kapitán Lipánek, aby se nám podíval, možná že Zoiden co až tak nevšimnul. A uvidíme, co Zoiden vymyslí, tento i nedotáčí. Nakonec zkoušíš nějaké juky, tady je Jakey, si se trefil. Ale nic to nebude, no nakonec kapitán Lipánek pomohl svému midlanerovi k tomu, aby si ukořistil svůj první kill. 2-1 pro Majestic Lions. 2-1 pro Majestic Lions, tady další tři na top. Vidíme, který stopařů dříve dostane level 6. Vypadá, že Angser to chce rozjet, Run Prison, k tomu ještě kadenci jeho spelu je tak velká, že Svoken prostě půjde k zemi a ať se snaží, jak se snaží, tak s tím nic neudělá. Možná, že kdyby měl level 6, tak samozřejmě ta šance je daleko větší, jako je šance, že tady bude Rufus úspěšný, hledá Tayla, Denik. Chtěl svým hookem překvapit Marksmana, tým Majestic Lions, Rufus ale stahuje tuto tu akci, že věděl, že 1v2, to nebude mít velký smysl. Co, Kestorovi šlo hodně minionů pod turret, on navíc teďka postavil tu týru, takže ten 2v2 potential tam ze strany Majestic Lions tak velký není. Oni musí nejdříve hráče FTS napoukovat, poté se můžou pokusit o nějaký ten all-in ve chvíli, kdy buď to Tail nebo Denik budou mít aspoň polovinu životu, navíc Rufus nemá ještě svůj ignite, takže teďka by měl prostě jenom farmit. Rufus může se pokusit o nějaký roam, přece jenom Ezreala může čekat samotného na botlane. Nebo má prostředky, jak se dostat z jakýkoliv problémů a může poukovat. Může farmy přes svoje kvěčko, nebo by to pro něj být moc velký problém. Kapitán Lipánek má level 5, otázkou je, až by mít level 6, jak dost dokáže využít svoji ultimátku a ten potenciál, kdy může překvapit opravdu koukoliv s minimem HP, že i tahle ta varianta si tady nachází. A vidíme, jsem to bude hodně velký scaling ze strany Majestic Lions. Jestli Svoken si postaví své Rot of Ages, tak to budou dvakrát Tear of the Gods a jednou Rot of Ages. Na druhé straně na ten scaling dá se říct pouze Ryze, i když samozřejmě Yasuo také nějaký velký idolní hrdina. Velký je tady, proto Denik dostává povel, aby někoho ulovil. Rufus ale má Black Shield, Zoiren nemá level 6, tím pádem zde Deadmark od Ordna bude daleko silnější a Zoiren se vrátil ke svým minionům, tohle to nemůže přežít a Ordno znovu zabíjí Zoirena. Kdyby pak Zoiren měl level 6, tak si myslím, že s Ignitem a automátkou by to mohlo něco znamenat, tak se jako Angser se pouští do Svokena. Svoken taktéž už dostal svůj level 6, tím pádem by měl mít možnost odpovědět na tyhle ty trady. Prozatím tedy Angser ve výhodě jak tlaku, tak i CS. Angser má tu výhodu na své straně, vlastně zase ten 1v1 kill ve chvíli, kdy Svoken neměl svůj flash, ale Angser ani nemusel použít svůj, prostě tam našel dobrý trade a sebral si ten kill na Svokenovi. Teďka uvidíme, jestli na level 6 ten matchup bude pro Svokena lepší. Jestli pomocí té ultimátky se mu podaří přežít ten burst, kterým právě Ryze disponuje. Tady můžeme vidět, že Jakey se pokusil vyvinout enemy blue buff, ale vypadá to nakonec, že kapitánovi Lipánkovi se podařilo sebrat pro sebe. Myslím, že má pro sebe a Tail vytáhnout, jak stejně Angser. Svoken se tím nebírá, no myslím si, že o to level 6 by Svoken měl
být stabilnější. Zoiren stále s Ignitem, za sebou má ještě Jakeyho, ale nedokáže najít možnost, jak knocknout Orna. Zde ale je Rufus a Kestur Millerát. Dobrý engage ze strany Rufuse. Pochválí Rufuse za jeho pilnou a přesnou práci. 2-4. A já si nejsem jistý, jestli Tail ještě neměl svůj heal. Možná to vypadá, že ne, až teď si mu dopadl. Má na cooldownech, má ještě na cooldownech. Ano, vypadá to, že ten cooldown tam teďka dobíhá, takže chybilo pár vteřin, takže dobrý timing ze strany Majesty Clans. Rufus nebál se zahrát agresivně. Tak se jestli nebojí ani Engser s pokojem Requiem, no uvidíme, jak moc zamíchá kartama. Vypadá, že zatím ale ten damage není tak velký, aby musel ohrozit jak Jakeyho, tak Engsera. No, nakonec ani Cvokenu flash nezastaví tam junglera týmu FTS. Tam Cvoken neměl vůbec vizi. Vidíte, že tam má Engser pingpardu, takže on vůbec nevěděl, kde se Jakey nachází. Neměl se pouštět do takového tradu. Nakonec jsem to stalo osudným. Co k tomu dodat, to je prostě ta situace, kterou si hráč musí uvědomit. Když nemáš vizi, tak tam vždycky musíš pojistit, že tam ten jungler může být. No a stále se Zoiren snaží. Ojojoj, Dark Binding nebyl bez špatný, ještě Deathmark, ale zde přichází odpověď od Zoirena. Nakonec oba dva midlaneři remíza, každý má kill, ale důležité, že Zoiren získává shutdown. Kill za kill, shutdown pro Zoirena, ale tady je Rufus. Denik on the hunt s Jakeym nachází možnost, jak že pomstít midlanera a zabít Rufuse. Tohle to nebyla těžká práce. Denik ani nemusel využít svůj Ignite, přece jenom Jakey má dost damage. Tím pádem Rufus znovu jako v prvním zápase často mimo svoji pozici a i zbytečně takhle se nachází bez koukoliv, kdo by mu pomohl, a samotná Morgana to nic neudělá. Rufus tam zůstal úplně sám na midlane, přesně nevím, o co se tam snažil. Byl tam odchycen od Jakeyho, na to si musí dát pozor. Prostě ta Nidalee, myslím, že i viděl, že šla do jungle. Denik flash zkusil odhadnout, kam pak by Kestur mohl směřovat. Nicméně Kestur pozorně využívá escape spell. No a Kestur stále hájí botovou tier 1 věž. A jak ty si stále zmiňoval, tak Ezreal je schopen držet situaci 1v2. Rufus ale už musel přispěchat na pomoc. Vypadá to, že zde Cvoke nechce odhadnout, kde bude Engser. Tohle to vypadá, že slowy, které přichází, jsou ale hrozně Engser masivní. Má svůj flash. No ale Engser má damage. Vypadá to, že zde kapitán Lipánek zaplatí svým životem. Tohle to je pro Engsera velmi dobrá zpráva. No a kapitán Lipánek neodhadl svoji sílu, ano, to svoji. Hlavně neodhadl sílu Engsera, který chce ještě do Cvokena. Engser se toho opravdu nebojí a dává najevo, že top lane je jeho teritorium. A tady vychází Jakey, u něj je Orno, ten ovšem ještě nemá svůj ultimát. Penny, Spear, Jakey by možná něco chtěl vymyslet nakonec. Šup sem, šup tam, radši nebude riskovat. Jakey, WE, nebo se flashnout zpátky pro jistotu. Co jo? Orno, ta ultimátka byla za pár vteřin, takže on se byl pejstý tím cooldownem. Právě, ale tady jsme mohli vidět Engsera, jak si krásně uvědomil, že prostě ten Karthus jungle, jak strašně je squishy, zabíjí Karthus, se pak utíká do bezpečí. No, takže se dáve dva, to je opravdu. To, tady jsou vidět ty Engserovy zkušenosti, jsi prostě vědom toho, proč se ten Karthus nehraje, jak je squishy a že si může dovolit vlastně v situaci 1v2 s Ryzem se otočit. A Engser pokračuje v devastaci, to je hrozivý, co Engser dělá. Trefený hook na Rufuse, ještě položený box, no a zde by Tail neměl být žádný problém, tak jako Orno se pouštěl do Jakeyho. Jakey ještě zkouší nějaké ty healy, ale to je prostě málo. Orno, 4 killy na svém Zedovi, nicméně FTS získávají první věž. Kestur bude mít problém. Tail vhozen, dobrý fly, dobrý hook, no a Tail s Denikem si vychutnávají Marksmana týmu Majestic Lions. Zde chudák Kestur nemohl nic udělat. Výborná synergie od Taila a Denika. Tady Kestur moc dlouho šetřil se svým flashem. On ve chvíli, kdy Tail flashnul právě k němu, aby hodil Denika dál, tak měl flashovat také, dostat se do bezpečí. Tady ten flash už vlastně byl v situaci, kdy byl téměř mrtvý. Takže mu to nějak nepomohlo, ale krásně zahráno od botlinky Fraternitas. Podívejme se, kdo pak je to na botlane. Tam bude kapitán Lipánek, neodhadlo, kde pak se nachází Marksman. Týmu FTS tím pádem nic z botlane nedostane. No a pro něho to je do jisté míry i ztráta času. Orno má red buff, je tady Gala teleport na kanon, protože Rufus chtěl překvapit Zoirena. Překvapí Engser, ale trojici hráčů z Majestic Lions to zůstává otázkou, protože Jakey je vytáhnutý první do půjde k zemi, by měl být Orno ten, ale přežívá, nakonec ne, Engser je Rampage, nakonec Zoiren si odnesl první kill, Requiem by měla Jakeyho poslat zpátky do záhrobí, je tomu tak, Mystic Shoty nelízly Engsera, double kill pro top lanera týmu FTS, který ukazuje, v jaké pohodě se nachází v druhé hře. 5-0-2 Ryze bude velmi silnou zbraní pro FTS a FTS se můžou opřít o svého top lanera, který kohokoliv najde, možná najde ještě Kestura, a Ram Prison není k dispozici, tím pádem Kestur hravě utekl. Kestur se dostává do bezpečí, ale týmu Majestic Clans zase ta hra trošku vymyká z rukou. Přece jenom jediný, komu se daří, je Orno na midlane.
Ale Zojren tam teďka dostane pomoc od svých spoluhráčů, kterým se všem daří mnohem lépe. Takže teď tam přijde Engser, který má 5-0-2, přijde na tu midlane a ten Zed prostě nic neudělá. Protože kdyby skočil na Engsera, tak ten ho okamžitě vymaže se svým Ryzem. Přesně jenom těch 5 killů se projeví. Tady to můžeme vidět, že opravdu Engser teďka nabíhá tady na Ordna. A i když Ordno má tedy zmiňované 4 killy, tak prostě 5-killový Ryze je hrozbou, kterou musí Ordno respektovat a před kterou si musí dávat pozor, tak stejně si musí dávat botlane týmu Mystic Lions pozor i před Denikem, který stále vyhlíží ke Stura. No, tohle to nebylo bez špatné, Denik ale nereaguje. Nakonec ano, flyem popostrčí ke Stura a proto, aby Tail si mohl vychutnat tenhle ten kill. No, výborná synergie a výborná práce pro Denika. A trošku musím říct, že Denik hraje o něco lépe, přece je to pozicí support, ale co tu rozděl Engser ani Deadmark od Ordna tomu nezastaví. Engser je šílenec. Dámy a pánové, pokud nemáte 18 let, vypněte si svůj stream, protože tohleto jsou jatka. Tohleto je Engser v plné své kráse a ukazuje nám, co dokáže svým Ryzem, pokud bude mít killy, no a jeho síla se bude jenom stupňovat, tak stejně jako Zojren. Si to sedne V2, Cvoken a kapitán Lipánek vyzvali Zojrena. Vypadá to, že Zojren milerát přijmul jejich výzvu, ale měl by se dát pozor, tenhle ten druh by mohl být to poslední, co vidí. Tam přichází Engser a zamává Cvokenovi. Tohle ne, tohle byl můj midlaner a ty zaplatíš Ramprism. Bum, jeden kill a na druhý už bohužel Engser nedošáhne. Tady Engser kam přijde, tak tam to neskutečně zničí se svým Ryzem. Zojren utekl na top lane, ale tam si ho našel, velký bobr se ho tam našel, aspoň došel si pro nějaký ten kill. Cvoken získává první assist, ale co teďka hráči, že si Clans budou dělat s Engserem, to opravdu netuším. Na tom Ryze picku. Já to vím, doběhnout jeho počítače a vypnout mu ho. To je jediná možnost, jak teďka zastavit Engsera, protože nevidím v této situaci východisko, které vede k tomu, aby Engser dobrovolně šel k zemi. Tak určitě vypnutí počítače by jim pomohlo, kdyby Engser měl třeba na 5 minut DC, tak to by byl asi ten důležitý obrav v tomto zápase. Ale v tuto chvíli zase nastává ta situace, že jakmile takový šampion, jako předtím to byl právě ten Swain a Engserovi, teďka je to ten Ryze, dostane ty itemy, které potřebuje, tak už s tím hráči Magic Clans nemůže nic udělat. Protože tam ani ten slot od kartu se nestačí, protože Engser zapne svoji ultimátku, odběhne do bezpečí, případně je to přeflešné, zabije prostě kartusy jak nic. A to je hrozná škoda, tak Majestic Lions nehrou vůbec špatně, ale prostě jakoby nemohli, opravdu chytil tempo. Vypadá to, že ale kapitán Lipanek pomůže Svokenovi, Zojren zase hledá východisko, trefná trušot baráž, no a zde ještě Zojren zasáhne, ale já si myslím, že kapitán Lipanek by měl být relativně v pohodě, nicméně to jsem asi moc podcenil, tak se mi to možná chce podcenit jej, kdyby skočil proti supportových, který měl připraven Darkbinding, no ale abych dopověděl svoji myšlenku, tak Magic Lions, přesně tedy třeba Ordno nebo Kestur, nehrají vůbec špatně, ale prostě proti Engserovi, který má tolik killů a následně i proti možnosti, co předvádí Jake, je hrozně těžké se udržet v tempu a že ten jejich projev není vůbec špatný, no bojíme se, co Engser vyvádí s kýmkoliv, koho potká, on jenom pokračuje, on to bere jako na běžícím pásu, hele, ty máš, tu máš, hele, tady damage, kam se podívám, tak nějaký kill sejdu, no a zde FTS chcou obléhat Tier 2 midovou věž, Engser to celé ještě natankuje. Rozdíl je opravdu velikánský. V 16. minutě hovoříme o 7. Tady Rufus naštěstí si dal Black Shield, zbylo mu pár životů. Ale opravdu Engser ve chvíli, si přečte pár řádků z té knížky, co si drží v ruce, tak vidíte ten damage. Tady Ordno ve velké nebezpečí, Engser také málo životů. Udělal dílo, které načal Engser, Denik netrefil nikoho svým hukem. Requiem by Engsera možná mohla stát život, kdyby pak tam ale nebyl Denik se svojí lanternou. Ještě trušel baráž, vypadá, že netrefí Engsera. Engser se snaží získat nějaké životy pomocí spellvampu. Svoken ale krátký na soupeře. Denik asi zvládne situaci. Bez toho, aby utrpěl něco, Tail si ukousil velké sousto, proto povolal Denika, aby dokázal knockupnout Svokena a staky následně ukořistili. Kill pro Taila, čtvrtý kill pro Kalistu, 20-11 je rozdíl z FTS a Majestic Lions. Uvidíme, kam se hráči Fraternitas vydají dále, jestli už půjdou pro nějaký z těch inhibitorů, případně pošlou Engsera solo a prostě řeknou, buď někdo proti němu půjde, aby ho Engser pak mohl zabít se svým Ryzem. Já se hrozně bojím, že kolem třeba 20. minuty už je reálná hrozba, to musí vzít Barona Ashora. To by byl velký problém, možná i velkým problémem bude to, že Rufus nevěděl, že tam Zojren ví o všech plánech, které chtěl Rufus vymyslet a Zojren se i opovážlivě pustil do junglera, který mu tohle vrátil. Nakonec shutdown pro velkého bobra, takže kapitán Nipanik z toho něco pro sebe tady
Engser zapíná ultimátku, Ordno zapíná jemu z Ghostblade a utíká. Ordno řekl ne, tohle to se nestane. Možná, že se Cvokerem najdou prostor, jak zabít Engsera, ten tam má Jakeyho, dobrá spíra, trefená přímo na midlanera, taktéž auto a taky další spíra, no a Jakey mu nebrání nic k tomu, aby si ukořistil dva killy. True shot baráž, a je to přiletěla, Kestur konečně tak. Do třetice nachází zmiňovaný kill, 3-3-2, Kestur dělá co může, jako Tail prohání Kestura, něco jako odveta a odpata za to, že si dovolil zabít Engsera. Ale nakonec Tail umírá, bere s sebou Kestura a kapitán Nipánek se odnáší další kill se tím Kratosem jungle. Ale teďka ve chvíli, kdy hráči Fraternita si prostě řeknou jo, tak se groupneme, něco vemem, tak nevím, jak na to hráči Magic Clans budou schopni zareagovat. Přece jenom Engser koupil si tam ten Magi Soulstealer. Naštěstí zrovna zemřel, takže ztratil dost těch staků. Ale já se bojím, že s tím, jak je feednutej, nebude mít problém nabrat si ty staky zpátky. No, Magic Clans bojou a bojuje hlavně jejich midlaner, který má 5 killů a dělá, co může. Možná, že Zoiren vidí možnost se s Denikem něco vymyslet nakonec Ordno. Než aby riskoval a vymýšlel zbytečně nějaké složitosti, tak flash byla variantou číslo 1. 19. minuta, rozdíl 11 000. Opravdu dost. A tady asi si Zoiren najde velkého bobra. No, velký bobr těžko ho může vzdorovat. Možná, že se Svokerem to bude lepší, ale je tam i Denik, ten nepomůže. Nakonec stáhl lanternou Zoirena. Poslední auto, který letěl. Od Cvokena nestačil. A tady přichází Engser. Engser hledá. Nachází Cvokena. Tohle to vypadá, že samozřejmě ten má nějaký magic resist, ale tohle ještě nebude stačit. Zečke svou midlanerovi, tím pádem si může odechnout, že Engser nezískal 8 kill, tím pádem další staky a možnost, jak FTS by mohli už klepat na brány. Týrových třetích věží Ordno versus Jakey, tohle by mohlo být, přece jenom Jakey není nesmrtelný, Denmarkou si ho dokáže vychutnat a Jakey hodně podcenil celou situaci, ani sam rozdíl od Taila mu nepomohlo a Tail. Tady krásně mechanicky zahráno od Ordna, takže je vidět, že jsem aspoň někomu z hráčů Magic Clans se poměrně daří. Tady tohle nechápu, proč se děje, hozená lanterna, ještě Requiem pošle hráče. Týmu FTS zpátky k zemi, no a Engser už v jednoduchém souboje, byť tedy ale už Cvokin zabolel a vypadá to, že Zoiren ve svém živlu, ale sám proti třem hráčům to bude hrozně těžké, přes zeď nemůže. Kestur aplikoval svůj damage, Stephanie Darkbinding pozastaví Denika na pár vteřin pro to, aby došel Ordno a získal double kill. Ale Engser zabil Cvokina, pak zabil i velkého bobra. Engser devastuje cokoliv, co mu přijde pod ruku, opravdu z 9 killy, to mají hrozně jednoduché, tím pádem tam musí být 2-3 hráči, kteří mu zabrání v pushování a tím pádem FTS mají dost prostoru, jak rozehrát hru třeba na midlane, po případě klidně začít i Barona Ashura. Tady v ní opět přichází Engser, s ním je tady Jakey. No, Ordno s velkým respektem. Ordno zapíná mu z Ghostblade, snaží se utéct, uvidíme, Engser se ho nadbíhá, takže... No, tady je těžká situace, on to zkusí možná ještě ale přes Ordno, botlane. Ale možná to ještě zkusí otočit do Jakeyho, nakonec ho trefuje Spira, to pro ně asi bude osudný. Spira, Jakey jenom počká na svůj all-in, který vyprodukuje to, či dostane shutdown. Tam ten Red Smite, ten damage over time, ta dotka z toho autotoku se projevila, nakonec usmrce Ordna, bohužel pro něj 8-6-2. Ale přece jenom, jestli někdo se hodně projevil v tomto zápasu, tak tady se projevil Ordnův individuální talent na té midlane. On tady teďka Zoirenovi ukázal, že jak Zoiren se mu povedla ta minulá hra, tak teďka Ordnovi se povedla tato hra. Hráči Magic Clans se pouští jako na Shora, ale ten je spatřen. Není dobré, Zoiren tam má hned 3 hráči, tam i Kestur, Zoiren kontroluje celou situaci, není tam nikdo, kdo by mu pomohl. Zoiren sám proti čtveřici hráčů, uvidíme, co vymyslí. Zoiren potřebuje zastavit celou akci, přece jenom Barona Ashura má dost velký damage do hráčů z Majestic Lions. No a zde je Jakey, aby jenom udělal ten clear, velký bobr je poslední, který opouští Barona Ashura. 2000 regen, tedy zpátky, vypadá to, že FTS chtou pokračovat, ale nemají tolik životů, zde ještě Darkbinding, Denik to celé pozastaví. No a už to vypadá, že Deadmarkou si Ordno půjde pro Taila. Engser by ho měl pomstit, ale Ordno ne a neumřít. Přes druhý run present by to mělo jít bez problému. Engser je killing spree. No a dámy a pánové, myslím, že jen do zdárného konce, protože FTS vypadají, že mají nakročeno k tomu, aby vyhráli i svoji druhou hru. Rufus dělá, co může, ale zdí jeho Darkbinding prostě neproletí. Jo. A z Jirenovi to také nevyšlo, jako minulou hru Tailovi tady okolo té tavry. To je taková jako hra, projdi si pod turetou s minimum HP, jestli to zvládneš Cvokin a jeho poslední vzdor s jeho marksmanem vypadá, že ale nemá vůbec žádné šance.
Engser, Denik a Jejky. Tihleti tři hráči zničili první Nexusovou věž, zbývá tedy i druhá. Neměl by to být žádným problémem, tak jako pro Engsera nebylo problémem zabít kapitána Lipánka. No, že Rufus a Kestur budou chtít ještě jednou vidět Engsera na zemi. No a Rufus to asi nezvládne, double kill pro Engsera. Kestur auto takové missile shoty, bohužel, ale netrefují daný target. Triple kill pro Engsera. Engser je rozhodlý, seed pro quadra kill. Ordno mu to ale nechce nechat, Denigo tím pádem stáhne lanternou zpátky sobě. Ještě poslušně potankuje damage. No a Nexus je otevřen, to znamená, že FTS ještě napáchají menší škody. Engser se rozběhne, vyhlídne si první target, tak se ale Ordno řekl ne, už žádná šikana mix spoluhráčů. I Majestic Glance ještě ve posledním vzdoru. Ordno sám proti třem hráčům ani s Ignitem nic moc neudělá. Nakonec to stačilo na Tayla, ale Denigo finisher. Tady přichází velký bobr, ale opravdu ten Karthus jungle tomu se vydrží. Requiem vypadá, že dopomůže k tomu, aby i Denik se stal obětí. Zoiren už si řekl, nebude se to koukat, prostě si přijdu do base a ten Nexus rozmlátím holýma rukama. Svoken a Kestur mají problémy se superminima. Zoiren připraven. Otázkou je, bude na to stačit? Vypadá to, že zatím tady si nedělá moc velkou hlavu s enemy marksmana. Já nevím, kolik má tady Nexus životu Zoiren, ale už pochopil, že každý mystic shot po případě Darkbinding či Root by mohlo znamenat nebezpečí. No ale kdo přichází na party? Byl pozván Engser. Engser svoji pozvánku chce upoutat svoji pozornost. Engser má možnost, jak ukončit hru a 1v3 rozjel svůj damage. No a nakonec. Nakonec zabíjí Nexus, ale umírá u toho, takže v 24. minutě hráči Fraternita si pojiští třetí místo na Playzone Line Final. Vlastně Finals Playzone ligy a hráči Majestic Clan skončí na tom neoblíbeném čtvrtém místě, ale aspoň měli tu možnost tady si zahrát, trošku nabrat ty zkušenosti, podívat se na ten offline. No a my jsme rádi, že se s námi koukali a určitě ještě nikam neodcházejte, protože to nejlepší nás teprve čeká. Tohle to byl, dámy a pánové, souboj o třetí místo, nás čeká v finále. No a v finále bude ze vším všudy, protože Extatus E-subě. To jsou dva týmy, kteří změří své síly, no a já bych tam favorizoval. E-suba má velmi slibný tým, Extatus ukazuje, že si ví rady proti českým celkům, tím pádem nás čeká kvalitní finále, které myslím, že půjde do tří her. Analyst Desk je připraven, aby řekl minimálně jenom pár slov. Takže ještě pár slovíček k tomuhle zápasu, no a od nás tedy je zatím všechno, děkuji, že jste sledovali a poslechneme si ještě pár slov od Mozily. Na viděnou. Dobrý den, dámy a pánové, vítejte zpět u sledování finále Playzone ligy. Fraternitas tedy budou na třetím místě. Světe, div se, Ráj si docela hloupej hrdina, co? Hloupej? Stupině OP, Engser. Dobře. Řekl jsem to dobře. Jsem překvapený. Ne, já si myslím, že prostě, když se mě lidi ptají, co si myslím o Ryzem, no, tak on teď je Urf víkend a Ryze je hrdina, který jakoby má Urf ve svém kitu a nemá k tomu ani cooldowny. Ne, a Engser vynikající hra v jeho podání a sám vlastně rozhodl celý zápas. To se může klidně říct. No, není o čem se jiném bavit. Trinity Force LeBlanc tentokrát nebyla, všichni hráči hráli svoje pozice. Fraternitas ukázali tedy nakonec i to, že přece jenom mají pořád co říct do pořadí. Přišel Yasuo pro Zoirena, když já jsem viděl tenhle ten pick, tak jsem sám trochu nevěděl, co vlastně mám čekat. Jak Yasuo bude to spojení mezi ním a Zoirenem. Asi snad poprvé jsem možná i viděl ho hrát Yasua. A hlavně Fraternitas nevzali moc knock-upu, vlastně byla tam, když odebereme vlastně Yasuo v knock-up, tak tam byla akorát Denik na Thrashovi a na Flame a má jeden jakoby knock-up, ano, a potom vlastně Kalista ultimátka taktéž je jakoby knock-up, ale to bylo vlastně víceméně všechno.
Naštěstí ale Raj se kompletně vymknul kontrole a mohl být docela jakýkoliv hrdina na midlane a přeci jen nebyl nikdy moment, kdyby Zed tak dominoval midlane, aby potom mohl třeba začít být na split pushy proti